Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Tak to slyšíte, vážení posluchači. Je to tady, já zase zjišťuju, že mi tady něco ještě hraje, takže to musím vypnout. Tak, výborně, abyste neměli zpětnou vazbu. Já vás opět vítám. Dnes je středa, 23.10. už se nám blíží konec října, naštěstí venku pořád trochu tepleji, než obvykle bývá asi tuto roční dobu. No a středa jednou za 14 dní vždy bývá takzvaná zkumavka. A já jsem tam dal úplně špatnej, koukám teďko, úplně špatnej ten, hned to přehodíme. Takže zkumavka, to je pořad, který zkoumá vlastně, jak tady s námi manipuluje Česká televize, ale nejen Česká televize, vůbec celý mainstream. No teď se mi ještě tady něco spustilo, něco jiného, to musím taky zastavit. Tak, to tady zkouším. Jak s náma manipuluje a my právě s našimi hosty, kterými je Milan Vidlák. Ahoj, Milané. Ahoj, Pavle. Dobrý večer Honzovi i všem posluchačům. Ano, a Honza Peroutek, kterého taky vítám v pořadu dnešním. Ahoj, Honzo. Ahoj, Pavle, ahoj, Milane, zdravím naše posluchače a diváky. Tak, s těmito hosty už je taková tradice, že se budeme snažit poukázat na to, co se vlastně zase stalo, čím nás zase ten mainstream krmí, a uvést to trošku možná na pravou míru. Neděláme to jako ten mainstream, abychom řekli, jedině my máme pravdu, jedině nám věřte, ostatní jsou prostě proruská, manipulační média, tím nevěřte ani slovo, tak to my to samozřejmě neděláme. My se tady tak trochu, nechci říct předvedem, ale ukážeme vám, kam byste se měli případně zaměřit, ale je to pouze a pouze jen a jen vaše věc, jestli budete tímto směrem pokračovat, nebo jestli si zvolíte svou cestu. V každém případě je to velmi důležité, abyste vůbec nějak začali. To je velmi důležité. Nic jiného. Začít. Protože jakmile začnete, tak najednou zjistíte, co s vámi ten mainstream doposud dělal. A to je velmi dobré zjištění, velmi dobrý poznatek, k tomu by měli dospět postupně určitá kritická skupina, aspoň lidí, množství lidí, aby se opravdu s tím nechalo něco dělat. Protože my samotní s tím nic neuděláme a vy samotní taktéž ne. A to je základ, proto se snažíme to nějak takhle dát dohromady. No a já vám ještě musím říci, že můžete volat na telefon 608 12 14 19 během celého pořadu, to není problém, nakonec budeme i rádi, abyste i vy přišli se svou troškou do mlýna, jak se říká, protože každý postřeh je velmi důležitý. My se budeme snažit právě hledat, i když, jak jsem teď zjistil, naši hosti dost neradi se dívají na ten mainstream, neboť někomu se z toho dělá zle takto, někomu zase trochu jinak, ale v rámci jakýchsi studijních důvodů a v rámci toho pořadu je občas dobré se na to kouknout, aby zjistili vlastně,
co tam vlastně je a co s tím udělat. Poukázat na to, to je velmi důležitý. Tak, ano, takže já dám slovo už Milanovi, který dneska začne, protože je mladší, vždycky začínal Honza, tak dneska Milan začne. A určitě s něčím přijde. Zatím to třeba nebude něco z toho mainstreamu, ale budeme se snažit to nějak potom srovnat, porovnat, jak na to reaguje ten mainstream a podobně na to téma, o kterém on bude teď mluvit. Tak Milane, prosím, máš volný slovo, volný prostor. Děkuju, já bych doplnil, Pavle, co jsi teď říkal, bych to spíš upřesnil, protože já sleduju hodně zdrojů informací. Není to tak, že bych nechtěl sledovat mainstream nebo ho nesledoval. Naopak, myslím si, že ho sleduju víc než alternativu ještě, protože je to vlastně důležitý sledovat všechny významné zdroje, ať už se nám líbí nebo nelíbí. To, co jsem jenom vlastně, to jsme říkali před tím vysíláním, jenom jsem říkal, že ne příliš často a nepříliš rád se dívám na českou televizi, protože ty informace většinou, které potom třeba tam běží, nebo to tak si najdu většinou jinde, nebo jako víc čtu třeba jiné weby a sledovat ty třeba publicistické pořady, které mají některé třeba hodinu nebo dvě, tak to mi přijde jako často jako ztráta času, hlavně ty názorové. Jo, pokud třeba by byl nějaký pořad, který by přinesl nějakou zajímavou reportáž, například Reportéři ČT nebo něco, kde se jako člověk vlastně dozví o nějaké konkrétní věci, kauze, teď už nehodnotím, jaké vybírají to, ale když prostě něco se chci dozvědět, tak si najdu i tam. Ale ty, myslím si, že ztráta času je sledovat hlavně ty názorové, takové ty vymývací pořady, kde to není ve stylu, že jeden host něco řekne, druhý na to přidá nějaké argumenty, takže se něco dozvím a můžu o tom sám přemýšlet, ale je to takové to, takový ten styl, a že je to takhle, pane profesore, ano, je to tak. No, že vlastně oni tam jako už, že už je to takové spíš jako vzdělávací, než aby to bylo informační, tak to mě nebaví, protože jako místo toho radši píšu, protože mám toho psaní docela dost, tak radši píšu a hledám ty informace jinde, protože tady to je jenom vata. Tak to jenom bych dodal takhle na úvod vlastně k tomu, co si říká. Já jsem právě proto říkal, že je dobré to sledovat. Nejdřív si přečíst třeba nějaké jiné zdroje, a pak si to porovnat s tím právě, co říkají té české televizi, ano. Já vím, že to je za trest, kolikrát to je fakt, ale když potom se nad tím trochu povzneseš, jo, Milane, tak se na to hrozně zasměješ. Hrozně zasměješ, protože to fakt je komedie jako blázen a zároveň si uvědomíš, jak to střebávají ti lidé, ty diváci, kteří o tom nepřemýšlí, kteří se ty informace neshledávají někde jinde, nezjišťují, jak to na ně asi musí působit. Jo? Ale opravdu to je docela zábava. A na to je přesně, proč vznikla vlastně ta zkoumavka, abychom ukazovali na to, jak na určitou konkrétní informaci reaguje právě ta česká televize nebo ten mainstream. O to tu jde. Tak, Honzo, já nevím, jak ty to máš. Já bych máš... tomu chtěl říct jenom dvě, tři věty. Je taky důležitý to, o čem mainstream neinformuje vůbec. Nebo tak minimálně. Nebo tak okrajově, že to vypadá jako zmínka o tom, že přiladili z frekvence 1 na frekvenci 2. Prostě něco absolutně nezajímavého. Hmm. Ale přitom je zatím nějaký veliký malér, který ostatní média jako silně propírají, ať už internetový nebo zahraniční rozhlasový stanice nebo televizní a tak dále, ti tam toho mají poměrně dost, ale mainstream o tom cudně mlčí. Příkladem je třeba to katalánsko. Teďko to katalánsko, ano, to se chci o tom dneska mluvit. Takže pozor na to, nestačí sledovat jenom o čem se mluví, ale musí se sledovat i to, o čem se nemluví. To je strašně důležité, protože když nejsou úplné informace, tak nemáme informace. Ano, a to teď, se musí sledovat jinde. Teď zrovna před pořadem jsme se bavili o Vladimíru Dlouhým a teď zrovna vystupuje na ČT24, koukám,
Takže na to, a ten Havlíček, Karel Havlíček Borovský, jak mu říkají, ministr průmyslu, takže to jsou dva, který tam teď vystupují. Nevím, o čem tam hovoří, ale teď tam vystupují. Jsme se o to bavili, i na něj možná dojde řeč. Takže to bylo jenom taková ukázka nebo ochutnávka toho, co by mohlo v dnešní relaci se probírat. Ono toho bude ještě samozřejmě mnohem, mnohem více, ale pokud někdo z vás, vážení posluchači a diváci, máte co říci k tomu, právě tady tím kolikrát nesouladům mezi tím, co slyšíte někde ve světě na nějakých alternativách nebo i jiných médiích, nemusí to být alternativní, a pak, co slyšíte v České televizi, ano, tak tyto nesoulady mě osobně teda velmi, velmi zajímají, protože to je přesně to, na co chceme poukazovat. Tak, dobře. Milane, ty jsi chtěl něčím možná začít. Možná třeba něco z toho, začneme tím, co píšeš ve svém časopisu Šifra, kterého taky všude velmi doporučuju, co tam máš za zajímavý článek, zkus o tom trochu promluvit a možná to hned srovnáme něco s tím, co o tomto problému říkají právě v České televizi. Takže Milane, máš slovo. Jo, no tak já už jsem teď zase trošku jakoby v jiným měsíci, protože teď vyšla, nebo teď je v oběhu říjnová Šifra a já už končím vlastně s listopadovou, už dopisuju, takže mám vždycky takový vlastně rozptyl. Ale z té říjnové bych možná zmínil to už jsme tady, myslím, v září načali nebo probírali, a sice, že vyšla zajímavá, nebo provedli zajímavou studii výzkumníci na Aliašské univerzitě o tom, příčinou kolapsu světového obchodního centra, respektive té budovy číslo 7, která spadla nečekaně až mnoho hodin po kolapsu dvojčat, takže nebyl požár. Takže vlastně oni tam popsali všechny ty mechanismy toho pádu, toho modelu, a samozřejmě došli k závěru, že se to nemohlo stát tak, jak celou dobu tvrdila vláda americká, což by samozřejmě nebylo úplně tak překvapivé, protože jako vlády všech světových mocností, ale i méně významných zemí se nevyznačují nikdy nějakou zvláštní pravdomluvností. Ani od vlád člověk nečeká, že by mluvili pravdu, ale zajímavé spíš na tom je, jaké komplice vlastně ty vlády mají, protože původně to mělo být tak samozřejmě, nebo mělo by to být tak, a spousta lidí si to stále myslí, že média a novináři jsou nějací hlídací psi, nebo jak si říkají, nebo prostě, že kontrolují ty mocné tím, že informují o jejich pokleskcích a prohřešcích, že kriticky hodnotí různé věci a tak dále, jenomže pardon, minimálně v těch posledních 20 letech jsme svědky toho, že místo, aby je kontrolovali, tak vlastně jsou jejich jako PR oddělení, nebo vlastně s nimi spolupracují, a všechny ty věci, které dělají špatně ty vlády, tak oni kryjí. Je tam zvláštní vlastně symbioza, jako symbioza parazitů bych to nazval, nebo nějak tak, že oni vlastně místo, aby si konkurovali nebo byli jako stáli na protichudných stranách, tak prostě spolupracují, a do toho ještě ten třetí do party, to jsou samozřejmě ještě ty korporace a vlastně ty různé nadnárodní útvary. No a takže to potom vypadá vlastně tak, to jsme viděli asi nejlépe třeba na té, nejenom na tom 11. září, ale třeba potom na válce v Iráku a pak na těch všech různých dalších válkách a taženích a obsazování různých zemí, že oni potřebují vždycky nějakou záminku, tak něco hodí do placu a ty novináři ty to jako rozmíchají, to jako když prostě rozděláváte oheň, nechce vám to chytnout a pak vlastně do toho fouknete, tak to teprve začne hořet, tak ty média vlastně plní obecně funkci toho rozdmíchávače, protože
kdyby nebylo jich, tak nikdy ta veřejnost vlastně nebude s tím souhlasit, nebo nebude to chtít, nebo nebude vědět, proč to má chtít. Jo, takže oni to prostě vždycky nafouknou, něco zdůrazní, a pak se to samozřejmě ukáže jako lež, jenomže to už je jedno, protože ta země už je rozbitá, tak to už se nedá vzít zpátky. Jo, když se vždycky, oni ani nepočítají podle mě s tím, že se to jako utají na věky, ale potřebují vlastně získat ten čas, aby mohli udělat to, co je potřeba, no a pak řeknou, no tak se zase tak moc nestalo, nějakých milion mrtvých, tak jsme se trošku spletli, no. A příště to udělají zase a takhle to jde vlastně pořád, takže jako na to, konto, já jsem ten článek vlastně pojal trochu jinak, já jsem jako víc než o tom konkrétním, že bych tam rozebíral vlastně ten pád té budovy, to už je docela jako známe, nebo to už se řešilo ze všech různých stran, ale já jsem dělal... To je zarachot vlastně, tam, prosím, někdo tam něco tam raktá? Ne, já listuju ten článek. To je hrozný rachot, člověč. Jo, tak dobrý, už jsem to nalistoval, to jsem nevěděl, že to je takhle citlivý. Tak já jsem to nazval vlastně tu úvahu modrý nebo červený svět. Jo, že vlastně to, jak se tady ty věci dějí, tak ve světle těch nových informací, takže to vlastně naznačuje, že žijeme v úplně jiném světě, než bylo mnoho lidí stále ochotno uvěřit. Jo, a o tom jakoby vlastně jsem se tam hodně ponořil do té lidské psychiky, jak vlastně funguje ten lidský mozek, že když to někdo chce a nechce vědět, tak to se mu děje v tom mozku, jak má různé ty obranné mechanismy a proč ty pořád lidí vlastně odmítá vidět některé věci, které jsou zjevné, proč to nechtějí a co se potom samozřejmě děje, když to vidět chtějí. Takže to je takový jako hodně spíš jako o té psychologie, o tom, jak fungují ty principy třeba té informační doby a tak dále. Takže to si myslím, že je docela zajímavý a důležitý. Jestli ještě chceš, nebo já jenom dám takovou poznámečku. Mně se tam tak trochu nelíbilo, že říkáš, že spolupracují ty média s těma, já nevím, s kým, s těma lumpíkama, nebo když to tak nazvu. Establishmentem. No, establishmentem, což je samozřejmě špatně, ale jinak. Je to celý pokřivený, rozumíš tomu? Protože spolupráce je správně. Ale když spolupracuje lump ještě s větším lumpem, no tak to samozřejmě dobře není. Jo? To je špatně, ale neměli by být proti sobě, měli by být společně, měli by spolupracovat oba dva, ale na odhalování z těch skutečných zločinů, které se tady dějou. Oni spolupracují na zakrývání těch zločinů, jo? Takhle tady ty různý média. Tak přece nebudou odhalovat sami sebe, ne? No, právě říkám, že to je celý úplně postavený na rovu, celý převrácený. No a tudíž není ta spolupráce možná, Pavle, tak, protože tak, to je... Tak, ale bez... A když by to mělo fungovat správně, ale ono to funguje nesprávně, takže oni není... spolupracují a navzájem se drží pod krkem a samozřejmě v tom obrovskou roli hrajou roli peníze. No. Protože ty veřejní služebníci rozhodnou o tom, zda tomu médiu přisolí nebo ne, protože ne všichni žijí z nějakých poplatků a tak dále, no a máme to přes ty prachy uzavřený kruh a je to vlastně jedna taková mafie, kde jednotlivci občas se utrhnou z řetězu a jsou to vesměs jako výborní novináři a reportéři, který občas něco jako vytáhnou ven, nějaký svinstvo, ale velmi rychle jsou umlčení. Možná, že s tím má zkušenost i Milan jako profesionální reportér. Jo, ale ono to funguje vlastně ještě trochu jinak, protože mnoho lidí se jako zaraduje často, že když vlastně vyplave něco na povrch, nějaká kauza nebo nějaký případ a oni pak si řeknou, jo, tak už se to konečně začíná lepšit a odhalovat, jenomže tam je vždycky třeba se ptát, proč zrovna vyšel tenhle ten materiál a co tím kdo sleduje, protože když se třeba podíváme vlastně na skladbu vlastníků těch českých médií,
tak která jako si paradoxně říkají jako svobodná a nezávislá, tak to je souboj vlastně těch velkých vah, řeklo by se dnešním žargonem oligarchů, protože to jsou vlastně ti největší biznisoví hráči, kteří si koupili média jako vlastně nástroj svého vlivu. To znamená, aby měli bič na toho konkurenta, na toho druhého, protože když má ty noviny, nebo televizi, nebo rádio, tak to slouží vlastně k nátlaku, jako různému vyřizování účtu, nebo zastrašování, vyhrožování, takovému vyvažování, jo, že protože kdyby byl ten jeden, který má média a ten druhý je neměl, tak ten, který je má, je v obrovské výhodě, protože může dolovat různou špínu a může vlastně poškozovat toho konkurenta, když je má i on, tak oni se drží tak trochu jakoby v šachu nebo můžou různě reagovat a ten ping-pong hrajou vyrovnaně. Jo, takže to je tak, že když vyjde nějaká ta věc, tak to není proto, že by se novinář utrhl nebo že by ho osvítil Duch Svatý a najednou třeba něco našel. Já když uvedu tenkrát třeba, když se řešily ty různé kauzy, já nevím, Grosův byt a tyhle ty věci, tak jako bylo by velmi naivní se domnívat, že nevím, ten novinář prostě, že ho jen tak z ničeho nic napadne, se prostě pídit po to, nebo dívat do nějakého rejstříku nebo katastru a tak dále. Většinou je to tak, že samozřejmě dostane nějaký tip a on už pak musí zkoumat, proč to je, jestli je součástí nějaké hry nebo není. Což není vždycky špatně, ale musí to aspoň vědět. Jo? Takže on třeba jako dostane prostě tip nebo něco takového, nebo třeba ten Kuciak, vlastně ten Jan Kuciak, než to jsem měl na mysli. Vlastně tam vyšlo najevo, že vlastně on dostával spoustu těch věcí úplně na stříbrném podnose, že mu vlastně přistály věci a on nevěděl vlastně, on nevěděl ani od koho a proč a prostě jako používal ty materiály. Takže to je třeba si uvědomit. A pak je dobře je to třeba vidět vlastně na těch médiích, třeba když připomenu takovou starší kauzu, když se najednou třeba začalo psát o bývalé ministryni spravedlnosti Heleně Válkové, která do té doby měla docela jako slušnou pověst, byla taková jako tichá paní, moc se jako neprojevovala, ale potom, když se nějakým způsobem znelíbila svému šéfovi, dnešnímu panu premiérovi, no tak vlastně najednou oni začali vycházet dehonestující články v Lidových novinách, které patří právě jemu. To znamená, on na ní vytvořil ten nátlak pomocí svých vlastních médií a ona vlastně, až se ten nátlak tak zvýšil, že ona nakonec musela odstoupit. Jo? A takhle se to vlastně používá jako různě prostě proti, když je potřeba někoho sundat, tak média jsou k tomu nejlépe určená, ale rozhodně není, nejde o to, jak si lidi, někteří ty naivnější pořád myslí, že není tím primárním cílem informovaná veřejnost. To je jako, to nedává smysl, proč by to dělali. Jasně. Já jenom ještě upozorním, máte tam někdo, si tam hrajete s telefonem, nebo máte poblíž, se vzučí to tam, jo, tak prosím, ten telefon dejte někam na stranu. Já jsem myslel, že to děláš ty, Pavle. Ne, já to nedělám, mě nevzučí telefon, já bych tam vychytaný. Takže to je tvoje, Milané, tam, jo? Ne, já to nemám tady vůbec. Tak, něco to tam je. Já ho tady mám asi tak metr od stanice, no. Tak nevím, dej že to je dál, málo. Dej dál, ještě jo, klidně. No, ještě odkopnu. No, dál ty taky, ať to tam do toho nevzvučí. Ono to je opravdu třeba. No, já vím, Milane, já vím, že to takto je, jo. Ale taky vím, že to není správně, že jo, že místo ale toho, aby ty, se nebavíme, že ty inform, aby ty média skutečně informovali, tak mezi sebou bojujou. A jak já říkám, boj je špatně, že jo? Boj je špatně, bojem se nikdy nic nevyřeší. Ale to no. Jsou naprosto, pardon, odlišné věci. Jakože bojují mezi sebou. Oni mají konkurovat. Mezi sebou bojují ty,
ti majitele, ale No když se jistě. vlastně na to podíváme ještě z toho vyššího pohledu, tak je zajímavé, že kdybyste vlastně zakryli názvy těch novin, těch hlavních novin, tak ani nepoznáte, jako, co to je za noviny, protože jsou všechny stejný. Přepíšou skoro všechny podobně. To znamená, jako najednou, to taky není samozřejmě náhoda, že se najednou začne psát o tom, že prostě už nejsou jenom chlapečci a holčičky, ale už jsou i chlapečci, co chtějí být holčičkami, a tak najednou se to všechno koordinuje. Takže tyhle ty všechny různé kampaně, tak to je ještě vlastně zase vyšší rovina toho. Já jsem popisoval tu jednu, ale pak je ještě ta, řekněme, ta globální, nebo spíš globalistická, ta nadnárodní, kde vlastně oni jsou součástí nějakých struktur, ti majitelé, no a vlastně drží tu basu, takže oni spolu jakoby ani tak moc nebojují. Oni jenom plní lineu, nebo drží nějakou lineu. Ono to vypadá, dle všeho, tak jako nepřímo je vidět, že nakonec asi všichni ty vlastníci mají stejně zase ještě nad sebou jednoho dalšího vlastníka, který o tom úplně rozhoduje. A to je taková ne, ta... To ne, to no, ne. No, to je to pozadí. To je to pozadí, do kterého ani ty, Milane, samozřejmě nevidíš. Ale protože nemají, všechno ne, se to nakonec ne. stejně potkává u nějakých těch velkých bank. Ano, stejně jo, nakonec ale... se to potkává u těch bank. No tady už to z toho jasně vyplývá. Jo, že to potom jo. je to stejný všechno. A není to takhle jednoduchý, že by tam no, byl je nějaký to také, jeden... Podle mě to je takhle jednoduchý. Ty není mezi ně to nepatříš. Jeden. Ty mezi ně nepatříš, určitě, ale... věřím tomu. A tím pádem píšeš jinak. Všichni, kteří mezi ně patří, píšou tak, ale jak... jo, ale já popisuju ten mechanismus, že to není prostě tak, že tam někdo, jako že nad něma je někdo konkrétní, kdo jim to říká, ale že prostě když patříš do nějakých struktur nebo kruh, tak ty nepotřebuješ, aby ti to říkali, ale ty víš, že když to prostě dělat nebudeš, že budeš mít problémy, že to třeba ohrozí tvůj biznis. Oni dělají prostě biznis, takže prostě by nemohli třeba vstoupit nebo dostat zakázku nebo jistě, vstoupit na ten jistě, trh. Jistě. Že to je stejný, to je spíš než, že by tam byl jeden, kdo jim něco říká, tak je to stejný ten princip, jako proč veřejnost mlčí o těch různých věcech, proč se všichni tváří, že tomu věří a na veřejnosti mluví tak, že je to jako, že černá je bílá. No protože prostě ví, že společensky by jim to uškodilo. Ví, že kdyby prostě někde říkali nějaký, jako kdyby jejich názory byly moc výstřední, to znamená, kdyby třeba někde řekli, že existují jenom v těch moderních kruzích, kdyby jenom řekli, že existují chlapečci a holčičky, tak by jako si komplikovali pozici, no tak budou říkat, že jako ať si je každý čím chce. Jo, že to spíš funguje jakoby na této bázi, že lidi se bojí vlastně nějakého vyčlenění nebo poškození kariéry. Oni se všichni chtějí dostat někam třeba výš nebo zachovat si ten standard, jaký mají. Takže jako s tím se neslučuje, řekněme, nějaká přílišná svobodomyslnost nebo nějaké názory nekonformní. Takže ono, ty mechanismy, vlastně, proč to kdo dělá, jsou jako složitější, než kdyby jim tam nějaký jeden někdo říkal, co mají dělat. Oni se přizpůsobí sami. Jistě, protože jsou tady za vším peníze, že jo? A ty peníze, proto jsem mluvil o těch bankách, že jo, samozřejmě. Ono to potom funguje už velmi jednoduše. Když je neomezený množství peněz k dispozici a to oni mají, no tak na to naskáčou ty, kteří jsou takový hochstapleři, že jo, a jedou, no. A už ty už sami autocenzurou potom dělají všechno, to, jo, co se od nich zase, žádá, no. Zase, ale to já bych úplně nenazval hochstapleři. Hochstaplery, to jsou jako často velice, velice jakoby schopní lidé, to není jakoby tak, jak bych to řekl, to všeho není zadarmo. Schopní, ano, všeho schopní lidé. To jo, ale hochštapleři to nejsou, hochštapleři vypadají jinak. Jo, tohle je prostě jenom tvrdý obchod a oni přesně ví, co dělají, proč to dělají, ale nedělají to špatně.
když se na to podívám vlastně. Akorát, že to dělají všichni stejně, tak pokud je to tady obchod a byla by ten konkurence, tak proč to dělají všichni? Proč píšou všichni to samé, jo? To mi nejde ale do hlavy. Já, ne, ty plety, já, ne, já říkal, že píšou tom, to samé. Konkurence mezi nima. Já mluvím vlastně o tom, že tvrdý obchod je to, že prostě oni jsou v nějakým prostě biznisech, to nemají jakoby jednu nějakou firmičku, to ale mají prostě ty věci jsou propojené, takže oni mají prostě nějaké svoje zájmy, který by vlastně kdyby to dělali jinak, tak by byli prostě poškozeni. Oni moc dobře ví, jak to funguje a prostě hájí svoje zájmy, to je celý. A když prostě ví, že kdyby byli proti nebo psali jinak, takže by to ty zájmy ohrozilo, tak to prostě dělat nebudou, ale nesouvisí to s tím, jestli jsou schopný nebo neschopný, oni většinou jsou velmi schopní, protože kdyby nebyli, tak se nedostanou takhle vysoko. Zatím je spousta tvrdý práce a ještě takových těch schopností, které třeba běžný člověk nemá, a to jsou ty jako hodně ostrý lokty, anebo prostě zajít až někam za tu hranu. Vždycky je to o tom, co je pro to, kdo ochoten udělat. No, teď říkám, že to jsou velký kšefty, velký firmy, kolikrát za tím stojí. Ale kdo vlastní v konečném důsledku všechny tyto velké i velké firmy? Kdo je vlastní? No jsou to banky. No jsou to banky, to je logický, které je mají druhé. No to právě, Milane, možná nevíš, ale zkus si to všechno zjistit. Oni je vlastní díky tím, že všechny ty firmy potřebují půjčit. Vždycky potřebují půjčit, aby mohli být velkým. No a v tu chvilku je vlastní víceméně. Ono se o tom neví kolikrát. Já ti řeknu teď příklad, co se dneska zase objevilo taky na té nešťastné České televizi. A úplně to přešli jen tak z ničeho nic. Pánové, víte, jaký je problém s tím OKD, jak to všechno bylo, že jo, že nakonec to vzal víceméně stát, jako, aby to skonsolidoval a podobně. To víme, že jo, to víme. Takže teďko je tam největším vlastníkem, dalo by se říci, stát, protože tam byl velký problém, ten Bakala, nebo kdo to tam měl, tak to. Ale co se dnes nestalo? Dnes se ozvala, nebo teďko v poslední době, jestli to bylo dnes, nebo kdy, se ozvala nějaká britská banka, teďko nevím, která to zrovna je, nějaká British něco, která si teď nárokuje pohledávku po OKD, pánové, poslouchejte, 10 miliard korun. Nikdo o tom nevěděl, že má OKD dluh 10 miliard korun u nějaké britské banky. Tak, a co se teď stane? No, soud, který okamžitě, oni to dali k soudu samozřejmě, a soud uznal, že to je platný, a že OKD teď má vlastně splatit té britské bance 10 miliard korun. Že to je prostě relevantní pohledávka, která je nespochybnitelná. Najednou se to ukázalo. Nikdo o tom předtím nevěděl. A to je, Milane, o čem mluvím. Ty firmy velký, všechny velké firmy, konzorcia, nadnárodní společnosti, všechno to vždycky vlastní banky. Velký banky to vlastní. Ale neví se to tak. Samozřejmě. Nebo mají na ně páky, nemusí je vlastnit, tak, ale mají na ně páky. Ale přesně možná, tak. Možná, že ne úplně všechny, ale velký množství. Všechny, prostě. Je to bez debat. Nejde to ani jinak. Jo. A proto říkám, že i tady ty média a všechny tyhle ty záležitosti, že to ve své podstatě všechno vlastní banky, nebo respektive ono se to tak nechová, ono to tak nevypadá. Ale když jde do tvýho, tak najednou teprve se zjistí, o co jde. Co vy říkáte na to, že najednou, když to vzal do ruky stát, ano, to OKD, tak najednou tady vyplavávají takovéto záležitosti. O čem to hovoří? To zaplatíme my. No samozřejmě. Občané. Samozřejmě to zaplatíme my. Jo? Jak je to možný, že se o tom neví? Milane, to je to, o čem mluvím. Nikdo o tom neví, jaký jsou kde závazky a podobně, kdo koho vlastně vlastní, kdo má takové páky na to. Žádný takový to velký firmy. A to je i u těch médií. To je prostě všude. Kdo ví, jak by se neukázalo, že to je s Českou televizí. Jo? Máme tu telefon. Já tu vezmu
do vysílání telefon, myslím, že volá Petr Neluf, nebo ne? Nebo do toho je? Ano, Petr Neluf tu telefonu. Ano, ty už máš zase starý číslo, Petře, ty mě tady mateš. Já to tak všelijak střídám, podle kreditů, jak mám na těch telefonech. Taky jsi se to rozvěděl tady o tom OKDčku, já jsem čumil jako blázen. Takhle, já bych chtěl říct jednu věc, tady ta informace není úplně nová. Ta informace v zápětí potom, když převzal stát na sebe to OKD, ano. Včetně všelijakých rekvalifikací a něco všechno, tak najednou ne, to že to nikdo nevěděl. Ba naopak, oni ví moc dobře, že tam ta struktura těch různých firm na firmu, firma, fám, dál, tak těch je víc než jedna. Pozor, to není jenom jedna firma. A to je to největší. A ty si teď postupně dělal nároky, ale pozor na jednu věc. Jenom blbec věří tomu, že o tom nikdo nevěděl. Já si spíš myslím, že některý lidi o tom věděli moc dobře a teďko jedou v tom, jak vymáhat z republiky prachy. Vyš, Diagumen, CNC, televize, ano, a tak dále. Ano, jedna kauze jako podle kopíráku, jedna jako druhá. Mm-hmm. Jo? Takže to není, že by o tom nikdo nevěděl. Pozor, pozor. To je no ale v tom případě, jestliže o tom věděli, jestli o tom stát věděl teda, no tak si musel být vědom, že... Já neříkám stát. Stát, ta instituce, to je imaginární. Určitý lidi konkrétní moc dobře věděli, že to takhle je a bohužel jedou v tom, že teďko se podílí na vymáhání peněz. Neříkám, kdo, jak to, ale jsou určitě lidi, nějaký osoby konkrétní, který ví moc dobře, jak to je. A já bych ještě chtěl změnit téma teďko. Já bych chtěl přejít na kauzu vděčnou velice už delší dobu a to je zdraví pana prezidenta republiky. Já bohužel vím už 22 let moc dobře, co je to diabetes mellitus. Nevím, jestli pan prezident má jedničku nebo dvojku. V obojí jsou velice závažné onemocnění a tady se hraje okolo toho takový jako mediální šaškárna a humbuk okolo té nemoci, té choroby jeho, že na jedné straně je to úplná droga pro určitý všelijaký Michal Žantovský a různý Mitrofanovi a další panáčky, který jako se na to jak si soustředilo, mají náplň. A na druhé straně pan prezident, to je velký lišák, tak ten vyvěšuje mu cholobku svýma prohlášníma, že řekne, já jsem v celku v pohodě, akorát ty nožičky mi bolí. Potom se řekne, on pan prezident donedávna kouřil 60 cigaret denně, dneska už se tak polepšil, jde do sebe, že už jenom 40. Tuto, když slyším a vím hodně o té cukrovce, tak se děsím. To prostě, to je velice závažné onemocnění, který je, má spojitost se všema možnýma dalšíma funkcema organismu. Takže říkat takovýhle lehký, jaksi bagatelní zprávy o onemocnění typu cukrovka, no to je prostě, ale pan prezident Zeman je lišák, jak říkám, on na tu muchlapku chytá hrozně lidí, který prostě do toho vrtají a je to absolutní divadlo, je to blbost. Jako to, jak se to tady rozmazává. Kdyby se o tom málo mluvilo, méně tady v tom případě znamená hodně, jo. Ale hod je to téma vděčný, ale když to vezmete z čistě zdravotního hlediska, tak je to tragédie, protože to, že má takzvaně bolavý nožičky, to je těžká neuropatie, která je vyvolaná totálním porušením nervů od cukrovky. Ale to znamená, že to se nejedná jenom o nožičky. Tam se jedná o oči, jedná se o ledviny, kde jsou ty nejjemnější cévy. Jo? Takže jestli má už porušený cévy a nervy v nohou, tak je má porušen pravděpodobně i v jiných orgánech. Ale to je jenom domněnka, to je moje spekulace. Jenom to říkám z toho titulu, že vím moc dobře, co to je. Takže to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct, a bych se dlouho tady jaksi nevěřil. Může, jestli se k tomu pánovi chtějí vyjádřit, budu rád, když ne, tak můžu přijít na další téma. Takže se mějte hezky, budu poslouchat. Ano, díky moc. Tak, já nevím, jestli k tomu chcete vyjádřit, já si myslím, že
Já jo, tak já ne tak prezidentovi, protože po jeho zdraví mi nic není a je to jeho soukromá věc. Tak. A to je, že jak okolo toho rotujou média a co vyvěšuje sám pan prezident za mucholapky, je mi celkem tak jedno ohledně jeho zdraví, protože pro mě je to veřejný služebník jako každý jiný a pro mě důležitý a jedině zásadní, co koná pro mě jako pro občana, pro občany České republiky. A zdravotní stav není to podstatné, co by nás jako mělo nějakým způsobem příliš zajímat. Jinak, kdyby se ještě vrátil k tomu triku OKD, Bakala a stát, takhle ty šipky vedou, jo? OKD dostal se do rukou dravce Bakaly a pak najednou se zase dostal zpátky do rukou státu. Bakala tam zřejmě udělal sekiru těch 10 miliard. Nejenom on, ale jeho kamarádičko a všaký jeho rádci a pomocníci a podobně. No a pak samozřejmě ve spolupráci s lidmi z nomenklatury neboli establishmentu se pár dobráků našlo, kteří samozřejmě o tom museli vědět a řekli, tak už to uzrálo a teď to přehrajeme na ten stát a z toho státu to vymlátíme, protože tam nikdo se nebude prát příliš, protože to je ten stát, to jsou vlastně občani, všichni mají se nikdy nedají dohromady, tam jako nehrozí nic, z nich to vymlátíme velmi snadno. Přesně. A takhle se dělají pumpičky na prachy a už si je udělali mnohokrát, je furt stejný trik a fígl, že se udělá soukromý dluh a ten se převede na stát. Vy třeba, jak si vzpomínáte, jak byla taková ta odlužovací agentura, která odlužovala banky a tak dále. A to bylo v podstatě taky, že se ty dluhy převedly z bank soukromých na stát a pak to zaplatili jsme všichni my. Konsolidační banka, agentura. Ano, agentura. Tak. No. Takže tyhle věci se dějí, jsou samozřejmě zcela nelegitimní, nicméně rád bych opět, to moje oblíbené téma, rozpor mezi legitimitou a legalitou. Legalita je podle práva, které je nějak psané, čili podle legislativy, ale my máme velmi často absolutní rozpor mezi legitimitou, to znamená oprávněnými spravedlivými požadavky nebo způsoby a tím, co je psáno v zákonech, umyslně je to napsáno tak, aby se to dalo obcházet a aby se na tom dali vydělávat ne tisíce, ne miliony, ale miliardy. A to je nesmírně zrůdný způsob. A to dává do rukou trumfy lidí, který chválí třeba bývalý režim. Bohužel, já ho rozhodně nechválím, ten bývalý režim, ale ten dnešní je v mnohem možná i horší, nebo stejně zrůdný. A je to proto, že pořád nám vládnou nějaký predátoři, nějaký všiváci a tak dále. Je to úplně jedno, jestli jsou to takový do červený, nebo modrý, nebo fialový. Dokud si my lidé, občané, nebudeme rozhodovat sami o sobě, to znamená, nebudeme sami volit, odvolávat naše veřejné služebnictvo, dokud nebudeme mít právo veta nad zákony a veřejnými smlouvami, tak jsme bezmocné myšky a kocouři si s náma hrajou bez vahru. Myslíš si, že to je teď stejný za vlády Babiše, nebo se to trochu změní? Ne, to myslím jinak. Doba komunismu od řekněme 50. let, kdy se běžně popravovali odpůrci režimu až po takový ty mírnější způsoby, kdy vám nevzali dítě na školu a různě vás šikanovali v práci, když jste horlivě nesouhlasili a tak dále. Stačilo jenom nesouhlasit. A střílení lidí, kteří chtěli z toho komunistického ráje zdrhnout na západ, tak jako proč? Jako, když oni jenom nesouhlasili. Když nesouhlasili, tak je mě přece pustit. Když byli blbí, ne? Když tady byl ráj komunistický. Nebyl. Takže když někdo chválí komunismus, tak opravdu nezažil ho na vlastní kůži, jako jsem ho zažil třeba já a mnoho dalších. Jo? Ale neznamená to, že bylo všechno úplně špatně, zejména někteří lidé byli i v tom komunismu báječní, dokonce i komunisti někteří byli docela dobrý, jako jo. Ale ten režim byl zrůdný, protože byl násilnický. A dnešní systém je násilnický rovněž, akorát, že ty páky nejsou tak primitivní, ale jsou mnohem sofistikovanější, mnohem mazanější, jsou mnohem skrytější a možná o to více nebezpečné. Takže vlastně když by někdo řekl, tak o co ti jde, tak já bych řekl, držkoval jsem proti tamtomu režimu, protože byl násilnický a zločinecký a držkuju proti tomuto režimu, protože je rovněž zločinecký. Zase jinými metodami, ale stojí to taky za prd. Kdyby lidi měli svobodu, jakou si představují, ke kreativitě, k tvůrčí práci a tak dále, a nevysávali je furt nějaký pijavice a šíbři a ničemové, tak
takzvaně nevíme, co s prachama a nevíme, co se svým bohatstvím, ano? Ano. To myslím, pro, až po posledního chudáka, který někde zametá dvorek, by se měl mnohem líp, než se má teď, když se necháme pokrádat od takových všelijakých ničemů. Mm-hmm. Já tu mám telefon, já ho vezmu hned. Hezký večer, se ve vysílání, prosím. Dobrý večer, chlapi, tady je MPX z Almazu. Dobrý večer. No, dobrý večer. Dobrý večer. Já si dovolím pozdravit speciálně hlavně pana Jana Pirhoutka, protože teďka mi během těch posledních pár vteřin a minut naprosto maximálně promluvil z duše a jsem velice rád, že utěl tipec takovým nějakým těm bolševíkujícím debilům, který na tom svobodném vysílači posledních pár týdnech, měsících. Tak, já bych zase... ...trošku navrh, prosím vás, nekecejte do toho pana Hlavka. Ne. Takhle nebudeme nikoho konkrétně jmenovat, ano? Samozřejmě, že to bylo na toho super borce, který se bolševismu měl jak prase v žitě, když byl synáček z podniku zahraničního obchodu a... To byl Babiš taky. Vedl tam to vaše studio Slova, na které skončilo a prostě ano, víme, o kterém Bulharovi mluvíme. Jako, tak ale, dobře, ale nebudeme se ale, otírat ale, o určité lidi. To je tady takové pravidlo. No, mluvte si sám, co chcete, to je dobře, no, ale neznáte veškeré souvislosti, neznáte všechny informace, proto bych byl rád, abyste toto nedělal. Ano, teď mluvte. Jak ten Bulhar propagoval Piráty a tak, jako, ale fajn, v pohodě. Tak. Takže teď tak věřte. Pane Hlavka, vy jste teďka říkal a strašně rád často mluvíte o bankovním systému. Ano, přesně tak. Který ničí, likviduje a drtí tento svět. Ano. No, podobně jako VKáčko bych si vás dovolil upozornit na to, že kdo je majitel bankovních systémů? Jsou to jen a pouze Židé. Jsou to židé. Židi a je úplně jedno, jestli s malým ž, jako sionisti, vyznavači Talmudu, nebo s velkým ž, chasidé, kteří dostali k moci Putina a Trumpa. Ale dokud všichni jasně nebudeme pojmenovávat tuto skutečnost, že víc než 90% světového majetku se už dávno akumulovalo v rukou daleko menšího počtu lidí než 1%. A tady tento nepoměr, tato nepřímá úměra, tyto nůžky se neustále rozevírají a je to majetnicky v rukou jen a pouze židů. Nikdo jiný v tom majetnicky nejede. Tak pokud všichni protestující v rámci alternativy proti této šílené pakárně světové nebudeme jednotně a odvážně bojovat, tak se nikdy nic nezmění. Pokud nebudeme nazývat věci pravým jménem, že veškerá pekelná pakárna tohoto světa je židovina, tak se nic nikdy pozitivně kupředu nepohne. Nazdar, chlapi. Čest vaší práce. Mějte se hezky. No tak... Pánové, to jsou slova do pranice. No, ono to takto vypadá jednoduše. Já musím to trošku možná napravit, nebo to... Já bych tomu rád taky něco řekl, jestli můžu. Jasně, dobře. Velmi krátce, jo. Já bych se nikdy neodvažoval hodnotit národy, jako židovský národ a tak dále. Právě to jsem chtěl říct. To mě strašně jako nefér, ale samozřejmě, že pokud je. Nějakého etnika jsou ti nejmocnější, no a je-li to tak pravda, jakože asi jo, tak pak to takhle je, ale pro Boha nedotýkejme se celých národů nebo etnik a tak dále, my nejsme ani rasisti, ani nacionalisti, já se považuji spíš za vlastence, to znamená, že mám rád svůj vlastní národ a chci pro něj konat co nejlíp, co umím, ale rozhodně si nemyslím, že jsme o něco lepší než ostatní, netoužím po majetku ostatních národů a tak dále, ale rád bych, aby jsme si nenechali šáhnout na svůj majetek, což je náš stát a naše vlast a tak dále, jo. Ale etnika bych nikdy jako nehodnotil, to mě připadá příště odvážně. Proto jsem chtěl říct, poznámka. Proto jsem chtěl říct, ano,
to je fakt, že to mají všechno v rukou oni, včetně těch médií, Milane, to všechno je prostě pod těma bankama. Ano, dneska, a čím dál to tam přibývá, ano, čím dál ty víc přibývá ta moc těm bank, to se tam všechno přelejvá, všechna ta moc současně. Ještě prosím tě jednu technickou. No. Já jsem to řekl taky kvůli tomu, že já absolutně neuznávám princip kolektivní viny, jo. No, to je strašně důležité. Nelze kolektivně hodnotit národy a tak dále, to je strašně špatně, protože není-li kolektivní vina, není ani kolektivní odpovědnost a tak dále, to jsou nesmírně důležitý bazální principy, ústavní dokonce a tak dále. Takže na to pozor, ale hlídejme si to, je dobře vědět, kdo má ty páky v rukách a přes co ty páky působí, ano, je tak. To přes prachy a tak dále, a kdo má v rukou FED a podobně, a že je to 10 vlastně soukromých bank a že vlastně oni diktují americkému státu, co má dělat a nemá dělat a tak dále, což jsou všechno strašně nebezpečné věci. Ano, to ano, ale nedotýkejme se žádných etnik, žádný to by nebylo FED. Ono to tak, ale já si myslím, že to tak je, že to skutečně mají v rukou Židé, ale to neznamená, že jsou špatní. Špatní jsme my, protože jsme hloupější než oni, že jsme jim to dali. Špatně jsme my. Protože my máme úplně jednoduchou, úplně účinnou metodu, jak to udělat. Udělejme si svou státní banku, která bude nezávislá na tom. To my jsme rádi. To je všechno. Jak to dopadne? Dopadne to katastrofálně. Protože to lidi nepochopí. Neboť nastanou problémy, nastanou sankce, nastanou... Státní banku, a proč ne? Proč ne? Kadáfi, takhle by to dopadlo. Ale to neznamená, že je jiná cesta. Jiná cesta prostě není. Není žádná cesta. No, tak moment. Mám tu další telefon. Myslím, že volá paní Jana. Takže hezký večer, paní Jano. Já vás zdravím. Dobrý večer, pane Hlávka. Zdravím vaše pane společníky. Ano. A já chci jenom říct, že se ztotožňuji s tím, co řekl ten pan Empík. Mhm. Já jenom si dovolím podotknout jednu věc. Dneska mě zaujal článek, ale nějak jsem to zvlášť nestudovala. Kolem státního rozpočtu pan prezident Zeman se zúčastnil jako toho hlasování, nebo byl přítomen v sále. A potom tam měl takový určitý nátlak vyvíjel na paní ministryni Šlarovou, že možnosti, jak získat peníze, jsou dotknout se prostě daňových výjimek. A teď si představte, co do těch daňových výjimek patří. Do daňových výjimek patří třeba odpočítatelná položka na dítě, na první dítě, na vlastní fyzickou osobu, to když přiznávám daně jako důchodce, tak na osobu je 24 800 korun, tak když mám výdělek, já nevím, 30 000 za rok a dělám to daňový přiznání, tak si můžu odečíst těch 24 800 jako důchodce. A tohle to nám sebral Kalousek a vrátil to zpět pan Babiš. A proč o tom mluvím? Já bych to pokládala jako za hyenismus, prostě zase uvalit na ty nejchudší, doslova na ty nejchudší, aby se teda získaly nějaký platby pro stát. No a vidíme, čím více peněz tento stát má, tím více se přiživují prostě takový ty vlastníci bank a třeba si i vymyslí, jako si vymyslí peníze, tak si vymyslí i ty pohledávky. Prostě nikdo nemůže prokázat, že ta pohledávka existuje. Jo, já už mám o tom silné pochybnosti. A chci říct, že je vztah mezi panem Bakalou a mezi Rothschildy. Pan Bakala je dokonce snad
prasinovec nebo něco takového je v příbuzenském stavu s Rothschildy. A chci připomenout, že jak pan Babiš, tak pan prezident Zeman činili víceméně veřejnou přísahu těm vyvoleným, kterým vládnou bankám. A jako první úkol mají především sloužit jim a potom teprve národu. A toto je potřeba říci veřejně, protože jinak by pan prezident nemohl dneska činit nátlak, aby se zrušily daňové výjimky v tom smyslu, že se seberou při daňovém zhodnocení prostě výhody na dítě, na manželku, na fyzickou osobu. Tak to je asi tak vše, můžete se k tomu vyjádřit. Já si ráda poslechnu, co si o tom myslíte. Tak já taky děkuju, paní Jano. Já bych rád, aby Milan taky něco řekl. Možná teď by to bylo dobrý, ano, Honza, i když by on byl na řadě Milan, ale to je dřív Honzovo téma, tohleto, tak Honzo, prosím. Ne, právě ne, to řekne Milan, co si o tomhle myslí. Jo? Nepovídej, Honzo, no, povídej. Já už jsem mluvil dost, jako. Já taky předtím, pohodě. Tak víte co, pánové, já rozhodnu. Vemu telefon další. A je to vyřešený. Vy se nemůžete domluvit. Tak hezký Halo. Večer. Povídejte, jste ve vysílání, Halo. Prosím. Halo. Dobrý večer, Marek. Zdravím ve spolek. Jsem ročník 1945, takže k předřečníkům bych podotknul, že mě osobně vadilo nejvíc, že člověk nemohl vycestovat, kam chtěl a kdy chtěl. A za druhý, k dalšímu předřečníkovi poznámka, podporující, o kterým by se taky mohli bavit, že pan Klaus je Žid, původní jméno, se mi nevybavuje. Takže vás zdravím. Děkujeme. Ano. Já jenom navrhuji už tohle to jako úplně vynechat. Protože jako nechme etnické věci stranou, si myslím. Ne, ale já to říkám ještě z toho jako jiného úhlu, že prostě akorát si člověk zbytečně nabíhá. Je to prostě zbytečný o tomhle se bavit. Pak už nikdy nikdo nebude poslouchat nic jiného, co ten člověk řekne, když prostě mu dá takovouhle nahrávku, že začne tohleto rozebírat a pak už prostě, pak už nemusím mluvit o něčem. Pak už dostaneme nálepku a můžeme se tady s Honzou snažit o čemkoliv, prostě mluvit jako rozumně normálně, ale jak to tak přijde. Tak o tom mluvil posluchač, vy o tom mluvit nemusíte samozřejmě, takže no, já o tom taky mluvit nebudu, ale jakoby, protože prostě to je kontraproduktivní, jako to není třeba takhle, prostě to každý to ví, že prostě jsou věci, o kterých se prostě nedá mluvit, tak o nich prostě mluvit nebudu, protože mám spoustu jakoby zajímavých témat práce a nebudu devalvovat jakoby svoji práci tím, že tohle to budu rozebírat, protože to jako to už byli jiní borci, kteří se o to pokusili a je to prostě zbytečný, jo. Takže jakoby názor si může každý udělat sám a můžeme vlastně rozebírat jako spoustu principů, jak ty věci fungujou, ale jak to přijde do této roviny, veškerá debata prostě se ztratí a pak už se bude řešit jenom dokola to, jak to ten myslel a už se z toho nikdy nikdo nevykecá. Takže jenom to je ten důvod, proč já o tomhle mluvit nebudu. Ano. A druhá věc je... Zkus reagovat na ten telefonát teda, co jo, paní jako, Jana. Jako, no, když jenom, že problém je, že když prostě jako ty tři věci, já už pak ani nevím, na co mám jakoby reagovat nebo v jakém pořadí. Tady to bylo velmi, velmi stručné a jasné, odmítnul jsi to, tak prosím tě, reaguj na to, co bylo předtím. Tady to bylo jakoby stručné a jasné, tam to bylo taky jasné, ale méně stručné. Takže já se spíš pokusím to nějak jakoby uchopit nebo shrnout nebo glosovat. A to je, můj názor je takový, že my vlastně, myslím, že úplně první posluchač nebo první telefonista mluvil o tom, jakože třeba proti tomu nějak bojovat nebo že proti tomu se třeba nějak postavit. Protože si právě myslím, že jako není možné
respektive není efektivní a nikdy to nikam jakoby nevede, že jakoby jediný, co můžou běžný lidi dělat, je prostě žít co nejlíp, jako dovedou prostě a zlepšovat jakoby sebe, protože vlastně vždycky, když někdy někdo proti někomu bojoval, tak to bylo vlastně tak, že se stal nástrojem zase něčí hry, že vždycky, když ty dobrý lidi, ty obyčejní lidi to mysleli dobře a přidali se na nějakou stranu a položili svoje životy a prolili svoji krev, tak to nikdy nebylo tak, že něco vybojovali, ale vždycky to bylo, že někdo někam zase manipuloval a oni akorát prostě na tom byli biti. A nikdy to nevzejde vlastně od lidí ze spoda, ale vždycky někdo někam nažené, někam lidi na náměstí a na frontu a to. A to, jaký mají oni ideály, jaký mají představu, je jedna věc, ale jak je to doopravdy, je věc druhá. Takže já si myslím, že jakoby v tom s tebou, Pavle, souhlasím, že ten boj stejně nikam jakoby nepovede a že často... Boj na této úrovni, ano, řekněme. Boj na této úrovni, ano. Protože ano, to fakt nemá cenu, veškeré zbraně mají v rukou, oni, není šance, čili my musíme na to sofistikovaně jim mnohem. Ale tím já jakoby neříkám, že by to byl jako, že bych odmítal ty myšlenky nebo ty názory, jenom spíš myslím jako z praktického hlediska, ano, tu proveditelnost. Jo? A další věc je ta, že vlastně lidi, a to, tam si myslím, že často to tak taky je, že jakoby lidi vlastně, nebo že problém obecně toho, proč to takhle dopadá, proč to takhle vždycky je, že lidi pořád jako doufají nebo si myslí, že přijde nějaký vůdce, nějaký politik, nějaká osobnost, která je jako někam posune, vyvede, nebo že bude jako bojovat za lidi a za to, aby se měli dobře. Jo? A teď ono to prostě nevíde, tak jsou jako zklamaný, pak zase vznikne nějaká jako nová strana, tak zase věří, no. A takhle to jde jakoby pořád dokola, no a pak uplyne pár let a zjistíme, že jsme pořád tam, kde jsme byli a nebudu to slovo ani říkat, kde. A že, ještě dál, že ještě hlouběji. Ještě hlouběji, ale že to jakoby vlastně odvádí tu pozornost. Já jsem taky vždycky myslel, že napíšu nějaký článek a teď se jako něco stane, něco se změní, když jsem psal třeba ještě mainstreamu, jsem tam odhalil tak jako zajímavé věci, ale prostě pak jsem pochopil, že to vlastně jako, že nejde o to, že... Je má cenu pracovat na sobě, chtít, skutečně. Že já mám chtít tím něco jako změnit, nebo jako, že se něco změní tím, že něco udělám. To ne. Ale že prostě já můžu informovat prostě toho, kdo to vědět chce. A když ty střípky takhle jakoby se dají dohromady, tak vlastně ty lidi. A to je ta změna. Ta nepřijde tím, že někam vlítnu a budu bojovat. Ale ta přijde tím, že si budu uvědomovat víc a víc věcí a na základě toho budu měnit svoje návyky, svoje chování, svoje nákupní zvyklosti, svoje rozhodovací jako postupy v hlavě a tak dále. A pokud by vlastně to dokázalo víc a víc lidí, tak to se nezmění tím, že prostě někam vlítnu a vymlátí to. No, ale změní se to tím, že ty mechanismy toho ovládání, ty masové, že prostě nebudou, že přestanou být účinné. Že ty lidi budou vlastně na jiný úrovni myšlení a vědomí a prostě nebude to tak fungovat, nebude prostě na ně fungovat to, že nějaký blbec v televizi řekne, ať si běží vzít hypotéku, protože je levná a oni to všichni prostě udělají třeba v tom momentě, kdy je to úplně nejnevýhodnější a tak dále. Jo? Nebo že prostě vybudí nějaký emoce a teď ty lidi vlastně na základě těch emocí vlastně dělají přesně to, co někdo chce, protože na tom má zase nějaký zájem. Já myslím, že to funguje trošku jakoby na jiných principech, jo? I když třeba myslíme to stejný, ale nikdy to nebude fungovat, takže prostě začneme... Naprosto pochopitelné, já si myslím, že jsi to řekl naprosto jasně, takhle tady o tom mluvíme pořád dokola. Odlišujeme se tím od ostatních rádií i alternativních. Tak máme tu další telefon, který tu čeká posluchač, který jede v autě někde a občas se ztrácí, tak ho zkusíme rychle vzít. Hezký večer, Romane, prosím. Dobrý večer, chlapi, ve Valsnici.
jak jste tam, pane Hlávka, mluvil o tom, že už zase budeme platit 10 miliard, nebo já to neslyšel, jo, to je jedno, já ne, jako ne, že to uvěřím, jako ne, že jako, jestli to neslyšel, tak teďka začne šrumec, ne, milionový chvíl chlívek a všichni, tak teďka budou dát zlejbiš kvůli Babišovi nějakých 50 míčů, tak teďka, když 10 miliard, tak teď to začne v republice, ne, teda, nebo jaký na to máte, pánové, názor? Je to jednoduchý, Romane. Dneska vyšla zase zpráva tady, teď to běží na liště zrovna, senátorská komise došla k závěru, že Babiš je ve střetu zájmu. Tak je to tady zpátky, no. Zase. Jo, zase, no, nevíme, zpátky, zase, no. Nevíme proč, ale senátoři, no. Na to přišli, tak je to zpátky, tak milionový chlívek zase může klidně zase řádit. Jo, tak asi tak, no. Je to jednoduchý, no. Tak prosím. Takže máte se důležit, zapomněl se OKD a důležit Babiš. Jasně, protože tady to, tady to, co se hodí, no. Tak. To se hodí, jo. Tak. Dobrý. No, ale on se k tomu určitě někdo vyjádří ještě. Díky, máte se krásně. Naschle. Dobrou noc. Dobrou. Šťastnou cestu. Tak, pánové, Honzo, ty máš ještě, můžeš se vyjádřit jak tu k tomu, když nevím o čem, ale to je jedno, můžeš samozřejmě. A taky ještě k paní Janě, si chtěl taky něco říci, teď jste se přetahovali, já se nakonec vzal potom ten hovor. Takže, Honziku... Já bych rád řekl zase něco takového mírně zobecňujícího. Lepší. My jsme se o tom bavili před vysíláním tohoto pořadu, že přílišné zatracování jednotlivých politiků, úředníků a tak dále, anebo naopak přílišná adorace, zbožťování politiků, úředníků a prostě veřejných služebníků obecně, je strašně tenký led. Důvod je jednoduchý. Nemůžete se za druhého člověka, ani velmi známého a blízkého, zaručit absolutně vždy a ve všem a v jakékoliv situaci. Natož lidi, kteří jsou pod různými, podle mého soudu, obrovskými tlaky a oni jednou slíbí nebo řeknou to a za měsíc řeknou něco úplně jiného. Já uvedu jenom takový příklad, že... Zeman, třeba prezident Zeman se dušoval, že Babiše neosvobodí od toho nařčení a pak klidně řekl veřejně, že osvobodí. A když by ho někdo napadl, že mění svý názory, tak on by řekl, názory nemění jenom blbec. Všimněte si, naši drazí posluchači a diváci, že my v tomto pořadě se často neshodneme. Navzájem, což ano. Je velmi dobře. To je zatím, dokud to takhle je, že se neshodneme v názorech na jednotlivý lidi a možná, že se shodneme dost na principech, ale ne nad jednotlivými lidmi a to je výborný, protože opravdu nekoupujeme za nikoho. Honzo, tady musím říct, to jde o principy, nikoli o to, jak budeme hodnotit jednotlivý lidi. Přesně, tak takže to je vlastně ono a proto se takový vyhýbáme těm tématům, které jsou o někom, o nějakém jakoby veřejný osobnosti, ať už je to politik nebo úředník, protože opravdu nevíme, co ho k čemu vede, jestli je to opravdu podraz jako takový jako svévolný, nebo byl k něčemu donucený, nebo je nějakým způsobem vydíraný a tak dále. My obyčejní lidi, kteří jako nemáme moc žádnou, natož veřejnou, no tak my těm tlakům asi tolik jako nemáme na sebe, i když to se všechno může změnit, ale ti lidi, kteří jsou exponovaní, tak ty tlaky jsou na ně strašlivý, si myslím, a proto jedno mluví tak, podruhé onak, a když už nevědí kudy kam, tak řeknou, že jenom blbec nemění názor a tak dále. Takže to je takový ještě malinko oslý mustek k dalšímu tématu, který bych rád jakoby tady otevřel, a to je doporučení prezidenta Zemana, pana Středuly a inženýra Vladimíra Dlouhého CSC na příštího prezidenta. Musím říct, že jak se chci vyhýbat všem jakoby osobním věcem, tak zrovna toto se mi nelíbí. Tečka, víc o tom nechci mluvit, protože opravdu je to, podle mě je to hrozný, ale nechci to tady příliš rozmazávat. Mm-hmm. To je všecko zatím. Mně se taky nelíbí, my jsme se o tom bavili už před pořadem, že jo, mně se to taky nelíbí, tyto lidé, vím, co to je zač, ale abych pravdu řekl, z těch běžných politiků, nebo kdo by připadal v úvahu jako prezident podle většinového mínění, tak neznám nikoho. Ano, ty jsi tady navrch někoho, koho nikdo nezná, že jo, samozřejmě. Já znám taky takový lidi, jo, to je jasný.
Bohužel, no, bohužel, takže... Média, takže to je ten problém. No, to je rozhoduje, kdo tam, kdo bude a nebo nebude, a to je samozřejmě špatně, protože zase se nitky spojí do jednoho bodu nebo do několika málo uzlíků, které mají vzájemný kabaráčav nebo aspoň vzájemné zájmy, jak to říkal Milan. Jo? Oni nemusí být úplně totožní, ale oni mají společné zájmy. To je stejně, jako když loví smečka vlků, tak když zrovna loví toho jelena, tak v tu chvíli mají společný zájem a je úplně zájem, jedno co. A jakmile ulovějí, tak pak se ještě srovou mezi sebou o tu kořist. Jo? Takže vždycky si vzpomeňte, jak je to v přírodě, jak to funguje mezi predátory, mezi zvířaty, a pak si to zkuste představit v lidské společnosti a zjistíte, že lidi nejsou moc lepší, jo? Pokud nežijou ve velikém blahobytu a v pohodičce. Ale to je čím dál horší. Jo? Takže toliko já bych rád, a zase bych rád slyšel názor Milana na to. No, ale my tu máme asi ještě telefon, tak já ještě vezmu ten telefon ještě jednou. Takže jste ve vysílání už, prosím. No, tady je opět zlý kverulant MPX z Amazonu. Prosím. Já jsem přesně očekával tu odpověď, nebo odpovědi Milan Vidlák, to řekl naprosto přesně, jako ono vlastně navrhoval jsem boj s něčím, je to zbytečné. Mám jenom konkrétní praktickou otázku, možná spíš dvě, pokud si je zapamatujete, na rozdíl od pana VK. VKáčko má problém si pamatovat, víc než to otázku. Já taky, takže já super, napíšu, tak jsme všichni. Já se to píšu. Radši. Takže... Ono, já vám to řeknu, jak je to. Není problém v televizi, když mají naučený fráze, aby si pamatovali otázky, protože oni odpovídají frázem. A když to my tady všichni odpovídáme z hlavy, že jo, to, jak to, a čili to potom se to zapomíná. Pokud no, budou... to potom to vypadá. Tak, pak zapomínáme. Tím omluvil naši počínající sklerózu elegantně. Tak prosím. Nějak se to musíme vykecat. Vy se tam všichni vymlouváte, jo? Protože oni v té televizi jsou lépe školení a lépe trénovaní. A jo, takhle ono to je. Já bych rád viděl, tyto lidi, kdyby opravdu mluvili bez sluchátek, kdyby všechno museli dělat sami, kdyby tam seděl sám v tom studiu a ne za sebou 30 lidí, tým, který mu napovídá, co má dělat a naživo, a teď bych rád viděl. Mně stačí, jenom když vidím, jak jim občas vypadne čtecí zařízení. To se dějou věci potom, jo? To člověk žasne. Tak asi tak. Povídejte. Tak ty dvě otázky, prosím. Píšu si za prvé závorka mezera. Tak jsme to tak pěkně zakecali, že už tam skoro sám zapomněli. No vidíte, to jsme na tom všichni stejně. A já tam jenom tak pokouším být vtipný. Ano. Dobře, konkrétní praktická otázka ohledně současného Turecka a Sýrie. Když to vypuklo, ta invaze na Sýrii severní z jihu Turecka, tak VKčko z toho dělalo třetí světovou válku. Jiní zase říkali, že to bude jenom takové bububu, že je tam trošku odtlačí, a jako ta druhá varianta je asi pravda. Tak by mě zajímalo, jak ti tam máte jako pan Vidlák a Pirotek názory ohledně příští situace nejbližšího vývoje v Sýrii a v Turecku, a jestli tam skutečně hrozí, že by se to nějak zvrtlo, jako jo. A zase, jaká je podle vašeho názoru role Izraele, protože to už tam VKčko načekl tak celkem jako docela jako tak nějak hodně rozumně, že tam asi Izraelci něco slibují zase těm Kurdům, jako jo, a Kurdové zase budou ty volávky, nebo takový nějací ti užiteční idioti, kteří tam něco a zase tak jako trošku jsem se zabýval v posledních letech historii kurdského národa, a to už se také dneska jako nezmiňuje, že když je z kraje první světové války, když Turci masakrovali Armény, takže jejich největší spojenci byli Kurdové a masakrovali Armény ještě vyznačí Turci samotní. Jako jo. A teďka mám tu otázku číslo 2. Ta je naprosto diametrálně odlišná. To se týká čistě naší domácí politiky. Takže Slováci mají prezidentku. Prezident Zeman tady nebude na věky. Možná se ani nedožije konce volebního období, ale já mu to samozřejmě přeju, jak se ve zdraví dožije. A když už teda Slováci mají prezidentku, tak já chci taky prezidentku.
A já už bych nejradši viděl, kdyby to byla Nela Lisková, jako, ale to by asi... To by se mi jako prezidentka byla strašně moc, Nela Lisková. A ovšem to asi není kandidátka, která by měla utrpět úspěch, tak možná spíš ta antibaronka, antisolární, ta Vitásková, ta by možná mohla mít trošku větší šance. Tak co si o tom, chlapi, ve studiu myslíte? Tak zatím končíme. Přepínám. Tak, já jenom chci říct, to jsou krásné otázky na spekulace. K tomu Turecku, jestli můžu, to říkám pro všechny. Jo. Nejhorší je, když někdo o něčem hovoří a nemá dost informací, že, čili nemůže udělat ty správné závěry nikdy. Jo, takže ptát se na to, jak to vlastně bylo a jak to bude a podobně. Já nevím, pánové, třeba se na to troufnete, třeba máte ty informace. Já jsem si původně myslel, že to je jinak. Já jsem skoro tomu Turecku i fandil, protože jsem měl takový tušení, že tam chce udělat pořádek pro ty v tom prostoru, oni to tak prezentovali, že to tam chce vyčistit, aby tam mohl nahnat ty připrchlíky, který tam má asi 4 miliony, aby je tam odsunul a byl s nima klid. Jo? To se mi jako docela líbilo, protože by byli vlastně na svém arabském území, ale ty Kurdové by je tam napadali, nebo by se tam něco umlátili, tak to chtěli udělat tímto způsobem. To se mi docela líbilo. Vidím, že to je všechno jinak, že jsou tam úplně jiný zájmy a všechno možný. Čili usoudil jsem, že jsem neměl ty správné informace, abych mohl udělat nějaký správný úsudek. Jak jste na tom vy? Máte ty informace nějaký tam o tom, ty správné, abyste mohli udělat nějaký úsudek? Nebo půjdete čistě do spekulací? Milane? Ani jedno, ani druhý. Tak samozřejmě, to cítí. Samozřejmě nemám dost informací. A kdo by tvrdil, kromě těch přímých aktérů, že je má, tak si myslím, že by nemluvil pravdu. Jako hrát na chytrýho si můžu, ale pardon, akorát se tím jako budu prostě buď strapňovat, anebo budu uvádět vlastně posluchače vlastně v nějaký omyl, což ani jedno nechci, ale obecně bych tam odlišil vlastně dvě roviny. Ta jedna je ta globální, kdy se vlastně celou tu dobu, už několik let vlastně od počátku toho konfliktu v Sýrii, tam samozřejmě nikdy nešlo o Sýrii jako takovou, ale vždycky to jsou ty moderní války jsou vždycky zástupné. To znamená, když to celý shrnu, tak jde o boj o to, jestli svět zůstane unipolární, anebo vlastně se to rozdělí na víc center moci. Teď už víme, že se stane ta druhá varianta, to znamená, že otěže přebírá po Spojených státech vlastně ten druhý blok, to znamená i Čína a Rusko, že se to vlastně mnohem víc vyvažuje, že to není tak jakoby jednostranné, ale že se mezi sebou prostě řežou. To je ta jedna rovina. A pak tam je ještě vlastně několik podúrovní, kde vlastně v rámci tohoto velkého konfliktu nebo velkého střetu, tak se dějou vlastně různé menší jakoby střety a konflikty, kde vlastně vyplouvají na povrch i různé historické křivdy, animozity, vlastně napjaté vztahy mezi jednotlivými etniky. Vlastně všechno se to tam jako mixuje, jako když to zamícháte prostě v hrnci, takovou bramboračku. A to samozřejmě, pokud to by drželo nějak, vlastně v těch starých pořádcích, tak ta napětí tam byla, ale jakoby nemohla se za dané konstelace nějak jakoby projevit. A teďka se vlastně pustila ta stavidla, ta situace je nepřehledná, tak se to vlastně začíná všechno tohleto jako vyvalovat. A tam například, já si to představuju tak, já to samozřejmě nevím, jak to funguje, ale představuju si to tak, že když například Rusko nebo Spojené státy potřebují vlastně na svou stranu získat nějaké spojence, tak
to není jen tak, že oni řeknou pomožte nám a oni řeknou jo. A oni tam prostě různě vyjednávají a licitujou a spekulujou, takže řeknou jo a my vám pomůžeme vlastně tady v té situaci, kde máme silnou pozici, tady vám pomůžeme, ale vy nás na oplátku necháte prostě vyřešit si naše věci. Jo, například. Například se jedna mocnost nebo druhá dohodne třeba s Izraelem na něčem, ale Izrael třeba na oplátku může chtít prostě po nich, aby odvrátili zrak, když si budou vyřizovat účty s Palestinci. A ta mocnost řekne, fajn, když já udělám tohle, když to neudělám, tak to projedeme tady a dopadne to ještě hůř. Takže vlastně menší zlo je, že my je necháme prostě zmasakrovat tam nějaké to etnikum, ale vlastně na té globální šachovnici to bude jakoby ku prospěchu. A takhle si myslím, že vlastně celá tato politika tam jakoby funguje, takže prostě Turecko teďka dělá něco, ale my nevíme, jako co za tím je. Jaký uzavřelo vlastně obchod a jak by to bylo, protože všichni vždycky volají jakoby po nějaké jako spravedlnosti, aby se něco jako řešilo a tak, no tak fajn. Tak prostě teďka jsou možnosti, tak jako stejně vždycky jenom o těch hodnotách a o tom míru stejně jenom kecají a nikdo nic neudělá. To znamená, a když se to hodí, tak vlastně se, jako Honza tady zmiňoval to Katalánsko, tak když se řežou prostě jedni, tak to prostě nevadí, když se řežou druzí, tak to prostě vadí a je to zrovna podle toho, jaký máme momentální zájem. Jo, takže, ale myslím si, že nikdy to nejde řešit jakoby tím černobílým viděním, to znamená, někdo dělá něco špatného, tak na něj vlítnem a zakáže mu to, protože pak by to prostě vyústilo v něco mnohem horšího. Takže když prostě Turek bude říkat fajn, tak já si tady prostě budu mastit Kurdy a když mě v tom zabráníte, tak já vám tam pošlu 4 miliony tady uprchlíknu, tak je to vyřešený, že jo. Protože to nikdo nechce. Takže jako různě se to takhle podle mě jako dohaduje a je tam takový kotel zájmu, že v tom, aby se čert vyznal. Panové, a neměl by právě toto být předmětem právě toho zpravodajství, toho mainstreamu, těchto, neměli by se právě o toto zajímat? Samozřejmě, toto že ano, ale to je velmi důležité. Protože zapáky tahají ty, co jsou mocní. Ale my to děláme, my se o to snažíme, nemáme na to prostředky, pak se nám vysmějou, když řekneme něco blbě, ale to by měla být přesně jejich práce, aby odhalovali tyto svinstva, protože to není v zájmu lidstva žádného, že jo, toto, co oni tam vyvádí. Jo? No takže, ne, ale takže asi tak. Asi tak. Já bych to měl něco málo. Povídej, Honzo. Určitě opět moje oblíbené téma, velmi přísné odlišování prostého Turka, který ráno vstane a jde do práce, a zrovna tak prostý Kurd, který ráno vstane do práce, a zrovna tak je to s prostým Rusem, nemyslím s prostým Rusem, Čechem, jo. Slovákem, Izraelcem, to je úplně jedno. Ty lidi, co chodí do háku, ty o ničem takovým nerozhodujou, nikoho mlátit nechtějí. Myslím si, že jim je to celkem fuk, co kde, kdo, ale tohleto, tyhle ty všechny války a kšeftíky a točení prachu a obrovský přesuny peněz, moci a tak dále, to řeší velice úzká skupina lidí, kteří skutečnou moc mají, kteří vládnou armádám, kteří vládnou prostě státní byrokracii a tak dále, a tak dále. To jsou ty bankéři. I různý jiný jako lidičkové, kteří prostě mluví za celé národy například, jo. A řeší hlavně své zájmy a je úplně jedno, jestli se tam někde vyvraždějí tisíce nebo miliony lidí. Naopak jako budou radši, tak, protože oni takže, z toho vždycky budou mít. Opravdu, jak to říká Milan, my do toho zákulisí ani vidět nemůžeme, protože to jsou velmi spletitý, nicméně ohavný kšefty a prostě dohody a já nevím co všecko, kde jako ten člověk lidský, je až někde na posledním místě, ano. A média to samozřejmě vždycky nějakým způsobem prezentují tak, jakože jde o nějakou spravedlnost a o doví co. A to vyčítáme České televizi a mainstreamu, že se za to platíme. Zrovna ale jde vždycky o biznis, jako o moc, o peníze, o světovládu a tak dále. To jsou témata lidí, kteří rozhodují o celém světě, nebo aspoň o kontinentech a podobně, a o kontinentálních
jaksi mocenských věcech. A věc etnická je jenom zneužívaná a prostě rozhodně nikdy ode mě neuslyšíte, že bych se vyjádřil nějak příkře vůči jakémukoliv etniku, protože to je prostě princip kolektivní viny, to takhle nejde. Jo? Ale vždycky se najdou takzvaní vůdci, takzvaní prostě mocní lidé, kteří budou schválně míchat, aby byla kalná voda, a v tom se jim perfektně žije, protože oni tu moc svoji neustále upevňují a majetek a tak dále. Takže toliko ke konfliktu Turecko versus Kurdové v Sýrii a tak dále, protože to jsou rvačky o moc, kde to nejvíc odnesou ty vojáci nebo ty prostí lidé, kteří s tím vůbec, kteří s tím nic nemají jako, a nebudou mít, jo. Pánové, máme telefon. Máme telefon, ale ještě chci říci, jak by to bylo jednoduchý, kdyby jim tam přestali dodávat ať jedna, druhá, třetí strana jakékoliv zbraně. Oni by byli velmi rychle vyléčení z toho, ano? Rychle by jim to přešlo a domluvili by se, protože když nemám zbraň, tak se musím domluvit. Když mám zbraň, tak ji použiju jako ve svůj prospěch a těžko se budu domlouvat. Jo? No, něco na tom bude. Máme tu ještě, máme tu ještě Petra. Petře, prosím. Já bych už teď mi pánové vzali více splachy, protože to velice perfektně řekli a nastínili. Já jenom chci říct to, že samozřejmě všechno jsou jenom odstíní šedi a všude hrajou partikulární zájmy a jsou to sňatky z rozumu. Vemte si, co dotvrzuje to teď vztah Ruska a Saudské Arábie. Donedávna, jak si navenek, absolutní spojenec nedotknutelný vazeb se Spojenými státama, Saudská Arábie. No a dneska jsou docela už otevřeně, jak si mají jednání s Ruskem a až do těch forem, že Saudská Arábie požádala experty ruský, aby zjistili vlastně, odkud pocházely ty drony, které jim tam rozmátili 50% těch polí naftových. Že jo. Takže to všechno dokazuje to, co tady pánové říkali. Takže já už dál nebudu dělat chytráka a loučím se. Odkud pocházejí ty drony? No ne, to nebylo řečeno. Tady bylo jenom řečeno, že Salman, ten princ saudský, požádal oficiálně Rusko, aby to zjistili. Jo. Protože jejich experti na to asi mají, aby to zjistili. To vše. Tak jim nechal. Tak jo, dobrý, děkuju, nashledanou. Mějte se hezky. A pak nechal zahrát svůj orchestr ruskou hymnu a Putin z toho šel málem do vývrtky. Jsem viděl to video, oni to se cvičili a teď oni zahráli prostě arabský orchestr zahrál tu hymnu a ona vůbec nepřipomínala tu hymnu. A to bylo, jako kdybych teďka začal hrát na trumpetu já. To fakt vtipný. Tak dobře, já bych ještě rád teda odpověděl tomu našemu předchozímu posluchači na to, že chce mít prezidentku, že Slováci mají teda tu paní Čaputovou a my máme Zemana. Opět nemám sebe menší důvody adorovat ani zatracovat ani jedno ani druhého. Jsou to pro mě veřejní služebníci, ona je veřejná služebníci slovenského národa a Zeman je veřejný služebník nás Čechů a Moravanů a Slezanů a ostatních občanů v České republice, takže nic, čemu bych já dával svatozář. A pokud se najde žena, která bude na první místě bojovat za občany a teprve až na druhým za své vlastní zájmy a všechny skupinové, tak samozřejmě budu nadšen, že bychom měli prezidentku. Je to úplně jedno, jestli by to byla Nela Lisková nebo paní Kasková, ale oni jim to nedovolej, se obávám. Jako ti, co mají tu moc, jim ty cestičky pěkně posypou střepama. To je jasný úplně. Tak, máme další telefon. Václave, prosím, stručně, jasně. Dobrý, tak ve stručnosti bych řekl, nesouhlasím s panem Luftem. Samozřejmě, že Saudové jsou svým způsobem i inteligentní a nějak tak prostě využili zprávy Ruska o něčem špatným, co tam je. To není špatno. Oni všichni zločinci jsou víceméně inteligentní. Každý se snaží vzít
jsou inteligentní, protože jinak by nemohli být zločinci. Jinak by je hned chytli. Takže inteligence věc, není zdaleka všechno. Nebo takovýhle, tak to je úplně nesmysl, protože jestli je to prezident nebo prezidentka, to je záleží na člověku a dneska, jestli Nela se vyjadřuje takhle, Pen se vyjadřuje takhle, tak to je něco jiného. Zeman se vyjadřuje nějak, je to pravda, ale Zeman se mýlil v Sobotkovi, Zeman se mýlil v Grossovi, Zeman se mýlil ve plno lidech, který ho podrazili. Není to genius. Je to prostě ano. Normální člověk jako my. Souhlasím. A plete se. Díky. Ano, souhlasím. Dobře, nevím, co tím chtěl Václav říci, ale budiš. Milane, máš tomu něco? Já nevím, co bych jakoby dodal, snad jen to, že ještě k té vlastně otázce na tu prezidentku. A to bylo myšleno, tak, asi abych to upřesnil, jako že jsou to vhodní kandidáti, že jsou to zrovna ženy, jo, tak on to bylo řečeno, ano. Ale... Jo, já tomu rozumím, ale jako obecně to prostě, ten systém je nastavený tak, že když vygeneruje někoho až do těch nejvyšších pater, tak prostě... Něco na něj musí mít, nějaký kompro, aby ho mohl ovládat, no, tak to prostě buď ten je. Člověk, no. Buď ten člověk vlastně musí hrát podle jejich pravidel, anebo tam prostě neproleze. Jo, ale to neznamená, to zase neznamená, že je to a priori špatně, protože jsou hráči, a to vidíme třeba hodně na té nejvyšší úrovni světové, kteří vlastně dělají na první pohled velmi jako rozporuplné kroky, že někdy třeba něco udělají a člověk si říká, jo, to je dobrý, pak udělá druhý den něco a řekne si, to nedává smysl, ale nedává to smysl jenom z toho pohledu, že my tomu nerozumíme. Jo, ale že on prostě řekněme, nemáme ty informace, nějaký, ano. Přesně tak, má nějaký třeba úkol a že to vypadá tak, nebo my nevíme, že třeba udělal nějakou jako pro nás jako blbost od gauče, ale on tím třeba zabránil vlastně nějakému velkému střetu nebo tak, takže zase jako člověk nemůže to soudit, když prostě to nezná, ale z toho dlouhodobého hlediska jako jde si často všimnout toho, jako jde vysledovat tu linii toho člověka, jako co tím chce básník říci, kam jakoby míří a jestli je konzistentní nebo ne. Takže u těch jednotlivých lídrů jako jde si taky spoustu věcí jako odvodit. Jo, ale říkám, ale nikdy to nejde paušalizovat a člověk si jako těžko umí asi představit, jak by se choval vlastně v nějaké takové vlastně funkci nebo v nějaké situaci složité a myslím si, že Milane, já si myslím, že to je zbytečný omlouvání toho těchto lidí. Ne, počkej, já to řeknu asi úplně jednoduše. Snad to pochopit. Já si myslím, že lidi, kteří to chápou, tak by prostě do té funkce nešli. Nikdy by je tam nikdo nedostal. Neměli by ani zájem tam do té funkce jít. Protože dobře ví, že by tam stejně s tím nemohli nic udělat. To není pravda. Já si to tak myslím. Protože ty lidi, není možný je omlouvat. Ty lidi, když zjistí, o co jde, tak by tam odsud měli jít pryč. Ne, já je nevomlouvám. To je prostě každýho věc, každý nese zodpovědnost sám za sebe, co dělá, proč dělá. Bohužel ale nenese. Uvedu jeden jiný příklad. Kdyby si takový ruský prezident řekl, v roce 2001, že to je prostě hnus a špína a že to nemá cenu toho Jelcina tam střídat a že to prostě nechá těm, co tam měli být místo něj, tak jako fajn, tak by tam jako nešel. Jenomže ten ruský prezident má možnost s tím skutečně něco udělat. Naopak od těch všech tady různých těch politiků jasně, a poslanců ale, a našich prezidentů a podobně. Ale proč? Protože má tu sílu, rozumíš tomu, což tady není. A proč má tu sílu? Asi proto, že proto něco musel udělat. To znamená, kdyby si to řekl na začátku takhle, že je to hnusný, že tam nepoleze. Teď on tam vlastně celou tu,
celý to vlastně od začátku. Je to velmoc, takhle, je to velmoc, proto to takhle. Nebyla to žádná velmoc, bylo to úplně na pokraji prostě rozpadu. Byli na kolenou, to je jinak. Byli na kolenou, ale ta armáda a ty jaderní zbraně tam pořád ještě byly. Ty to vidíš, jak to je, i teď třeba s tím Kimem, že jo. On prostě do té doby, dokud neměl tu jadernou zbraň, tak neměl žádný slovo, se s ní dělali, všichni vytírali zadek. Dneska už je to jinak. Je to hrozný, oni prostě, tady ty dravci, tadyhle ty lumpové se bojí právě toho, těch jaderných zbraní se bojí. Protože ví, že to je problém. Je to smutný, no to je dobře, ale je to tak. Je to smutný, ale je to tak. Nemáš jadernou zbraň, nejsi nic. Máš, budeme se s tebou bavit. Ale většinou to bývá tak, že pojď teda, když máš tu jadernou zbraň, když jsi to dokázal, tak pojď mezi nás. Budeme prostě parazitovat na těch ostatních ještě. Ano. Jo, protože oni se většinou snaží takto domluvit. Já bych rád, aby to Milan dokončil, to myšlenku, protože já bych pak na to rád jako navázal, jestli dobře. Můžu takhle poprosit. Určitě. Můžeš, Honzo, už povídej. Jo. Já si teď myslím, že opravdu to je strašný dilema pro kohokoliv, kdo chce jakoby ovlivňovat věci veřejné, zda tam se chce nějak jakoby dostat, třeba i infiltrovat, to znamená tvářit se jako, že je s těmi vlky a pak ve správnou chvíli, když nabíde jakousi moc, tak říct, a hoši, máte poprdeli. Tohle nebudete dělat. A myslím si, že v 99,9% případů toho člověka do týdne zabijou. Přesně nebo tak. Ho nějak přesně něco tak. S ním udělají, takže nebo na něj něco vymyslej, nějakou sprostatu, nějakou kamufláž a úplně ho znemožní. Takže takovýhle hrdinství je sice nádherný, jako byl by to překrásný epos, kam by se hrabal třeba Hamlet, ale je ta pravděpodobnost, že to přežije ten člověk, jo, který se jako nejdřív bude tvářit, že je s těmi vlky a pak ve správnou chvíli tu svoji smečku potopí, tak oni ho s největší pravděpodobností pouštou v smrti. Nemilosrdně. To je evidentně jasný. A teď tam je další dilema. Tak já to s nima teda s těma vlkama nějakou dobu potáhnu, oni si budou myslet, že jsem jako jejich a dobrý, nechají mě žít. A já pak jako opatrně po kapičkách budu to kormidlo uhejbat, aby se to trošku směřovalo k tomu, aby ty lidi se měli malinko líp a aby se neměli dobře jen ty predátoři. Tak když budu hodně mazaný a šikovnej, tak třeba si toho ty vlci nevšimnou, protože oni mají jsou tak nažraný a tak už se povalují na tom slunci v pohodičce, že si toho jako nevšímají, že jeden z těch vlků opatrně někde jako chodí krmit psi hyenovité například, jo? Vlastně jiný predátor nebo jiný zvířátka. Tak. To jsou zase takové analogie. Takže on to chvilku hejba, ale pak mu na to přijdou a zabijou ho stejně, protože to se neodpouští, jo? Jako je to v mafiích a podobně. A nebo ten člověk musí vydržet jako strašně dlouho být tím vlkem, až je tím vlkem největším a pak se musí začnout zbavovat svých odpůrců postupně, jako dělá třeba Stalin. Jo? Stalin vyrost z té bolševické straně nahoru a když už měl tu moc neomezenou, tak se začal zbavovat svých konkurentů postupně. Nechávali je prostě nemilosrdně popravit a tak dále. A v jistou dobu měl opravdu téměř neomezenou moc a v tu chvíli mohl jakoby nahrávat tomu svému lidu, ale nestane se to. Ty lidi se úplně zblázní z toho. Tím, jak se z nich stanou ty superpredátoři, aby zavraždili ty konkurenční predátory, tak oni už se nedokážou vrátit do role beránku. To je prostě příliš proti přírodě. Já vím, že to, co teď říkám, zní strašně beznadějně, jo? Ale je to tak, že na ty uvolněné místa, kdy se dostanou lidi, kteří mají třeba jakoby skrytý úmysl konat nějaké dobro, takže je to pro ně hrozně těžký. No, já bych ještě Honzu doplnil. A to je, že vždycky je ale důležitý ne, co člověk dělá, ale proč to dělá. To znamená, že něco, co by se jako dalo někdy vlastně odsoudit, jako nějaký jako zločin nebo nějaká hrozná věc, když to prostě člověk udělá, protože má ten dobrý záměr, tak to prostě něco jiného, než když to udělá, protože chce prostě víc ukrást, yes. Nebo všem to nandat, nebo ukázat, že má většího pindíka. Takže jakoby je třeba vlastně rozlišovat a i když to většinou potom skončí tak, že ten, který vlastně něco chtěl udělat, tak když prostě
třeba se mu něco povedlo, něco ne, ale pak často se na něj vlastně naplive ta největší špína vlastně z hlediska třeba historického nebo tak. Jo, to znamená, tak. Je vždycky, ale je to i v našem, když to i vlastně to dám na tu nižší jakoby úroveň, ne jenom na tu mocenskou, tak prostě platí to i pro každého vlastně z nás, že když já něco udělám, tak je jedno, co si o tom budou jakoby myslet ostatní, když neví, proč jsem to udělal, můžou mě odsoudit, můžou na mě nablejt, můžou na mě naplivat, ale když jsem to udělal z dobrýho důvodu, tak je to něco jiného. Vždycky vlastně je nejdůležitější, že ta nejvyšší hodnota je, proč to člověk dělá. Problém je v tom, že původní úmysl, ano. Problém je v tom, že co je dobrý důvod. Pro jednoho může být dobrý, pro druhého ne. Takže asi tak. Máme tu ještě jednou do třetice pana MPka, jak říkáme. Prosím. Ano, do třetice tady MPk z Vamezu. Pane Hlávka, vy se mi vůbec nelíbíte, víte v čem? Ne. Jak neustále odrazujete lidi od toho, aby šli volit a říkáte, že to jsem dneska ještě neřekl, ale krásně to vyplynulo z té debaty, třeba co říkal Milan. Ten to úplně krásně, úplně jsem, když o tom mluvil, tak jsem úplně na to myslel, že to tak je prostě. Jako teďka celkem výjimečně budu podporovat názor VKčka, anebo třeba pana Vítka. Ono totiž, my když k těm volbám nepůjdeme, tak vlastně souhlasíme a podpoříme toho, kdo vyhraje. Pokud k těm volbám půjdeme... Tak ho podpoříme taky. Takhle. Třeba tak ho budeme legalizovat, jo. Ne. Teďka prosím vás zrovnavě neskákejte mi do řeči, ano. Výsledky voleb jasně vysílají do zahraničí, co chceme nebo nechceme. A myslíte, že to tam zajímá? To, že si Slováci zvolili Čaputovou, tak tím vyslali do světa signál, že jsou ovečky, které se chtějí nechat zařezat. A tím, že Maďaři volí Orbána a spol, tak tím vysílají té zatracené s prominutím zasrané Evropské unii signál, že nejsou ovečky, které se chtějí nechat zařezat. Ano. Můžu malinkou připomínku? V té Budapešti to Fidesz, myslím, prohrál, že jo? Mm-hmm. Co si o tom myslíte? To bych, ano, přesně, v té osobisti. Tam to prohráli už teďko. Tak jako, jaký vyslali signál? Je to sfixlovaný, ty volby? Nevím, ale vím, že dokud se Maďaři... Je to divný, že jo? Jako premiéra, takže prostě mají šanci se udržet. A teďka nedávné volby v Polsku taky nedopadly pro evropsky a pro bruselsky. Před nějakými 10 lety se Island demokraticky tak nějak zbavil toho nože, který měl na krku ze strany těch židovských bankéřů. Jo? Takže ono náhodou to občas i demokraticky a voličsky jde. Takže mi, pane Hlávko, neříkejte, že to nejde. Protože když k těm volbám nepůjdete, nechoďte si. Já vás nenutně, ale se šel volbám. Ale když tam nepůjdete, tak samozřejmě budete volit toho, kdo vyhraje. To je vám asi, doufám, jasné. Takže vy osobně, když nejdete k volbám, tak volíte Babiše. Asi ho máte rád. Nazdar. Já si myslím, že to dopadne úplně stejně, jako když ten den, tak akorát budu ukazovat, že legalizuju toho, kdo vyhrál, i když jsem ho nevolil. Prostě když tam nejdu, tak si myslím, že jim ukazuju, že nechci tento systém dál podporovat. Když tam jdu, tak ho podporuju. Takhle to zase vidím já. Co ty myslíš, Honzo? Já to vidím tak, že ať tam jdeme nebo nejdeme. Je to jedno. Furt je podporujeme. Není to jedno, ale není to totéž, ale je to, výsledek je stejný. Výsledek je stejný. Opět budou rozhodovat o nás predátoři, kteří mají tu moc mediální, finanční, vojenskou, policejní a tak dále. To je všechno špatně. Jako. Na druhou stranu, to, co říkal pan Empík. Takový vžitej názor toto. Takový běžně vžitej názor. Ale to doříct, já to jenom chci říct. Takže vžitej názor. To doříct, nechám. Povídej. Jo, jenom, že chci říct, že co řekl pan Empík, není taky vlastně
jako blbá úvaha, protože vlastně kdyby Poláci nebo Maďaři vlastně to brali, že jako Unie, že to všechno rozhodnutý, tak a prostě nešli tam tak jako, že by tím ničemu nepomohli, takhle co? Tak to neznamená, že když jako tím nic jako nezměním, že nemůžu vyjádřit názor, tak jako já tím dávám opravdu nějaký jako by třeba signál, takže z tohoto hlediska já si myslím, že jako oba ty pohledy jsou jako zcela jako legitimní a že na to neexistuje nějaká jako jednoznačná odpověď. Jo, ale myslím si, že v podstatě jsou oba jako pravdivé, akorát záleží na tom úhlu pohledu, protože vlastně to, co říkal Honza, tak jako on to vidí vlastně z hlediska toho, jak je ten systém nastane, z hlediska toho principu, že jako by my v tom hrajeme jako roli jenom nějakých užitečných blbců. No, taky a jako takových těch pěšáků vlastně, se kterýma je nějakým způsobem hýbáno na té šachovnici. Ale ještě bych tam doplnil vlastně tu třetí rovinu, která tady jakoby nezazněla, a to je zase, že jako nezáleží ani na tom, jako jestli tam půjdu nebo nepůjdu, co udělám nebo neudělám, ale co má, jako jaký budu vlastně jakoby uvnitř, jak budu jako chápat ty věci, nebo jak se budu na ten svět dívat, jak budu vlastně žít, jaký budu dělat v tom svém životě jakoby rozhodnutí, a tím já můžu prostě udělat to, protože když to řeknu takhle, i kdybych prostě zvolil dobře, nebo i kdybych něco udělal dobře, ale když budu úplný kreten, tak to prostě nebude mít takový efekt, jako když to bude naopak. Jako když prostě nebudu kreten a budu prostě ovlivňovat jako to, co ovlivnit můžu třeba v tom svém životě a v tom nejbližším jako úkolí, protože každý, v podstatě každý uvědomělý, teď to řeknu jako s lehkou nadsázkou, každý uvědomělý člověk je vlastně víc než jako milion, já nevím. Ježiš, kdo to tam je teďko s tím telefonem? Já ho mám od sebe odkupnutý. Slyšeli jste to? Můžu, tak je vy, tak nebo ne? Já bych já rád jednu věc ještě řekl. Bylo by fajn, když bychom nešli vůbec nikdo k volbám, ale nikdo. Přesně, to je ten to ideální by bylo stav. To je ten ideální to je nerealistická představa. A nebo aby jsme šli všichni a zvolili nějakou malou stranu, která nás přesně nesere, když to mám říct takhle, promiňte, vážení posluchači. Která prostě, kde tu budeme mít nějak ovšancu, že budeme vědět, že tam nejsou žádný krysy. Už jsme zase, tu chvíli, jo. Už jsme ale zase uvolili. To jsou extrémy, jo. Ani jedno se nemůže stát, a protože se to nemůže stát, tak se nestane nic. Ale nemůže se to stát jenom proto, že prostě největší procento nebo většina lidí vlastně je manipulována a chce být manipulována a vlastně dělá to, co přesně se po nich jakoby chce v té své nevědomosti. Takže vlastně jakoby z toho hlediska to, ale to přece neznamená a je úplně debilní logika, když by někdo řekl, že to prostě nejde změnit. To není pravda, protože já můžu tady kecat o tom, že to jakoby nejde, ale nebo takhle, že prostě to změnit jde, ale jak já to můžu tvrdit, když nedokážu změnit ani sám sebe. No, to znamená, až něco zvládnu, tak můžu říct, hele, vidíš, jde to, já jsem to taky dokázal, tak to udělej, ale nemůžu to chtít po ostatních a sám to neudělat. Volby jsou o sjednocené většině. Když bude sjednocená většina a bude mít rozumný názor, tak si myslím, že je schopná převálcovat i ty predátory. Ale to, aby se získala sjednocená většina, nějaká si národní, to je strašně těžký. Ale myslím si, že něco takového lze pozorovat třeba v tom Polsku, a že něco takového lze pozorovat v Maďarsku, což je úžasný i v Itálii, akorát tam, že toho Salviniho velice šikovně vyšachovali, ale možná, že jim to potom spočítá v těch volbách, protože on má velkou podporu. Že? A tím si jako, jakýmsi oslým můstkem 5 minut před koncem pořadu dostáváme k tomu Katalánsku, ano, což bych strašně rád, kdyby Milan začal zase, protože mám o tom víc ty fakta. My tu máme ještě telefon, ještě jednou volá Václav, tak Václave, ještě prosím v rychlosti zase. Tak v rychlosti. Naprosto souhlasím s panem Vidlákem s tím, jak zhodnotil ty vedoucí Stalina a spol. Ale nesouhlasím s vámi, protože kdyby takhle každý postupoval jako vedoucí, říkal, já nechci
já to nepotřebuju, já se mám dobře, tak ani vy byste nedělal svobodné rádio, protože byste říkal, já to nepotřebuju, já můžu být doma. Pan Proutek mluví občas blbosti, protože víme, jak to... Buďte konkrétní, jak to dopadlo v senátních volbách, kam nikdo nechodí volit, tam chodí volit vlastně jenom pomalu příbuzenstvo a vyhra ne, a dostanou se není... tam takovýhle hovada. Takže, když nepůjdeme nikdo volit, tak tam stejně budou příbuzní a navolí si koho chtí. Volili jsme Zemana a dokázali jsme zvolit Zemana přes veškerý já nevím co, díky, naschle. No, jasně. Tohle to je obrovský právě takový vžitej názor, že nám tady pořád říkají, co si stěžujete, máte tu svobodní volby. Je to váš obrovský nástroj k tomu, abyste to mohli změnit. Jo? Ale na druhé straně, teď se dostaneme k tomu Katalánsku. Tam to chtěli změnit, vážení. A jak dopadli? Dostali za to 6 až 9 let za to, že si dovolili se organizovat volby nebo referendum, ono to je jedno. Referendum, to je jedno, prostě jsou to volby, tak nebo tak, že jo. Že si dokázali tohleto udělat a že to mohli změnit. Tak za to byli seřezaný tam policajtama, tou mocí a podobně a ty představitelé vedoucí, který to tam organizovali, tak ty dostali 6 až 9 let, ty jsou tam ohromný demonstrace, je to prdplatný milionový, je to prdplatný. Tady se jasně ukazuje opravdu, že volby, kdyby něco mohli změnit, tak je zakážou. Tady je jasný příklad a už se to stalo podruhý v tom Katalánsku. Poprvé před těma 3 rokama, nebo jak je to dlouho, a teď už podruhý. Zase to chtí udělat a zase je tam za to řežou. Takže vážení. Nechme Milana ty fakta, prosím. Takže vážení, jo. A naše názory nejsou důležitý, důležitý jsou fakta. To jsou fakta. Milane, prosím tě. Toto jsou fakta. Jo, tohle je jasný, no, ale naše názory nejsou důležitý, no. Ale jo, ale tento, jako fakt souhlasím, jakoby s Pavlem, protože tady to je v podstatě jakoby nejilustrativnější vlastně příklad toho, jako jak je co to všechno je vlastně možné pod rouškou toho pokrytectví a těch keců o demokracii a o těch procesech. Jakoby, já chápu, že oni se vlastně snažili to nějakým způsobem překazit, protože oni museli, oni neměli ty Španělé jinou možnost, protože, nebo ještě podporovaní vlastně tou Evropskou unii, protože Katalánsko to celý financuje. To znamená, oni by šli úplně do háje, oni by zbankrotovali vlastně Katalánsko, celý ten cirkus jakoby vlastně platí, ten nejvýkonnější jako region a tam je prostě to Katalánsko na úplně jiné úrovni než zbytek Španělska. Takže jakoby to, že se tomu budou chtít snažit zabránit, se dalo očekávat. Nicméně, že to všechno proběhne jakoby tak, jako, že to ani nebudou jako vlastně už ani maskovat. Že už to udělají takhle vlastně jakoby natvrdo a že jako tyhle ty rozsudky vlastně nad těmi politiky, že jsou takhle jakoby drakonické. To kdybych někoho zabil, tak dostanu míň, než že jsem udělal referendum. Tak to, ale zase jako krásně na tom je vidět to, jak to jako najednou vlastně těm všem moralistům mediálním a to, jak jim je to vlastně úplně jako jedno a vždycky křičí jako první o nějakých lidských právech a o tom, co kde kdo porušil a tady někdo prostě dostane 9 let za to, že udělal referendum a najednou je to jedno a už se nebavíme o žádných jako Kurdech a už se nebavíme o žádných jakoby vzdálených ano, bavíme se o členách Evropské unie. Ale bavíme se o nejvyspělejším regionu Evropské unie, protože ten je bohatší než vlastně celý ty než Francie a tyhle ty státy jako dohromady. Tady prostě Katalánsko bylo jako ekonomicky na tom úplně jinak než zbytek Evropy. Mm-hmm. Takže tohle to je všechno možné a navíc já to tam trochu znám a vlastně ty Katalánci jsou fakt jako tam jako pořádný, makaj, všechno tam funguje, tam jako tam byla nejlepší úroveň služeb, jako tomu by se prostě nemohl nikdo jiný rovnat a oni tam takhle prostě se řežou jako psi
Zase tady je argument prostě, že, nebo tady je důkaz, že nejsilnější argument je vždycky pendrek. No, a to je z minulosti. A když to takhle bereme, prostě, tak si musíme říct, že kdyby volby k něčemu byly, tak už si tady musíme žít jako prasata v žitě. Kdyby revoluce něco přinesly, už si musíme žít jako prasata v žitě. Bohužel je to přesně obráceně. Z toho já vycházím. Z minulých důkazů bohužel vycházím. Ať mi říká kdo chce, co chce. Prostě to jsou jasné věci, které tady byly, jsou a doufám, že dlouho už nebudou. A ještě tu máme paní Janu. Hezký večer, ještě poslední telefonát. Dobrý večer, ještě jednou. Já jenom k té poslední poznámce, kdyby volby něco mohly změnit, tak už je dávno zrušili. Tak já jsem si poslechla pořad s paní Vítovou a s doktorem Hajsem Aliance národních sil a tam byla velice věcná poznámka k tomu, že skutečně už tyhle pokusy jako nastávají, že teda se zruší volby. No, a to v nějaký té severské zemi nebylo řečeno, jestli je to Švédsko nebo Holandsko, ale můžete si poslechnout poslední vysílání Aliance národní sil s Martinem Marcikánem a tam se dozvíte, že skutečně tyhle pokusy už se zkouší, ano. A že prostě se dočkáte, pane Hlávka, vy se dočkáte toho, že volby budou zrušený. Ale tak počkejte, pak, paní Jano, ale já mluvím o současném volebním systému. Já nemluvím o tom, který mi měl následovat. Ano. Současný systém vám nedává jinou možnost, než se hromadně zúčastnit a něco změnit. No. A nebo potom být jako pecka doma. Ne, prostě, jako pecka ne, takhle, paní Jano. Ne, poslyšte. Jakmile nevyužijete ani tuhle tu možnost, tak si pamatujte, že Kalousek má rozvětvenou rodinu a nejenom rodinu, ale i mafiány napojený. Víme, kam směříte. Jo, ty ho budou volit. Víme, kam směřujete. Ano. Chci říct, že když nepůjdete volit, tak tyhle gaunaři se to je pravda, to máte pravdu. Když půjdeme, tak vyhraje já jim to musím... A když půjdeme, tak vyhraje... Paní Jano, a když půjdeme, tak vyhraje jiný gauner a stejně si tam dosadí, koho chce, ať si zvolíte, koho chcete. Takže to je jedno. Víte, čeho musíme docílet? Aby prostě šlo minimální počet lidí a zároveň docílit toho, aby když tam nepřijde, já nevím, 50% těch pravoplatných voličů, když nepřijde k volbám, ano, z těch 9 nebo kolik je to milionů, nebo 8, nebo já nevím, tak ty, když nepřijdou k volbám, 50% z nich, tak budou volby neplatní. Toto je velmi důležité. To musíme docílit. Pak by to mělo význam. Pak by k volbám šel. Ano, ale k tomu si nejdřív musíte zvolit takový lidi, kteří budou ochotní tenhle ten krok. Takovej chuť bylo. Protlačit. Paní Jano, takovej chuť bylo. První krok. No takovej chuť bylo. Jenom než se tam dostali. Volby jsou samozřejmě správně, ale v tomto systému ne. Jsou bohužel takový impotentní. No, to je ten problém. No. Ten systém je celý jako špatně, ale když by systém byl aspoň trochu korektní a logický a provázaný, tak by volby samozřejmě byly naprosto nezbytný, ale další jsou ještě odvolávání, referenda. Tak já nevím, jestli ten váš spolek tenhle ten pořad konkrétně, jestli vy nakonec nesloužíte té druhé straně. Jo? To je naprosto špatná úvaha, paní Jano. To bych od vás nečekal pak něco takového. Pak nemůžete říkat, že volby nemají smysl. No, kdy to vidíte sama, ne? Kdy to sama vidíte? Ale není to pravda.
No, není tady nemáme homogenní názor na věc. No. Já se domnívám, že přece jen to je jediná zbraň, kterou máte. Pokud nemáte, ale paní Jano, vám nikdo nedá kalašnikov. Paní Jano, to je jediná zbraň, kterou máte. To je pravda. Ale oni dobře ví, že to je zbraň, kterou jim neublížíte. A proto vám jedinou dají. A ty ostatní zbraně už mají oni. Ty vám nedají. No jo. Tak. Když se na to takhle díváte, poraženec si. Ne, tak to není. Nikdy nic nezměníme. Paní Jano, to není poraženecký. Já neříkám, seďte doma na zadku. My to tady neříkáme ani jeden. My říkáme, pojďme na to úplně jinak. Protože toto už 200 let nefunguje. A jsme na tom čendáty hůř. Proč budeme pořád dělat to samý a myslet si, že docílíme jiného výsledku? Kdy to je nesmysl. Jo, takže pravda pojďme je, na to jinak. Pravda je, když změním sama sebe, pak se začne měnit i okolí. Tak, vidíte to. Já už jsem to udělala, já jsem sama sebe změnila. Já kromě toho, že se občas vytočím, ale i to se odnaučím, jo, tak jako nemám žádnou zápornou vlastnost, kterou nekouřím, nepiju, jsem spořivá, nejím maso, tak co už víc můžu udělat. V Pána Boha věřím, no tak pro Boha, co ještě můžu na tobě vylepšit. No. Nikomu nic nezávidím, každému všechno. Volbám chodíte, no. Věříte, že to dobře dopadne. No vidíte to, no, tak. Tak nevím. Tak dobře. No nic. Tak hlavně, že to má nějaký. Beru to s humorem. Tak, já taky. Musím to taky jako takhle říct. No. Tak jo, nashledanou. Tak, to byl poslední telefonát. Sice ještě někdo volá teď, ale já jsem říkal, že už to byl poslední telefonát. Jsme po 23. hodině. Ano. Panové, nedostali jsme se vůbec k ničemu. Zase, ty volby vždycky to dotlačí někam, že se to takhle rozvine, taková ta diskuze. Ještě jednou, aby zase jsem neslyšel... Ne, už ne, Pavle, už ne. Ne, zase, aby jsem neslyšel pořád dokola, říkám jasně, když si myslíte, že ty volby něco změní, jděte. Já neříkám, že nemáte chodit. Jděte. Ale uvědomte si, kolik let naspátek už ty volby probíhají. Teďko už 30 let dokonce říkají demokratický a ty správný. A co změnili? No nic. Takže asi tak, jo? Tak, prosím. Pánové, musíme končit. Milane, já se s tebou loučím, jako s prvním. Ahoj Milane, když tak ještě můžeš taky rozloučit. Ahoj, dobrou noc. A jenom bych dodal, jako berte to všechno s nadhledem a každý může říct vlastně svůj názor a je to tak v pořádku, takže není třeba vždycky to z toho dělat vědu, ale prostě potom to je, že si řekneme každý, co si myslíme a nebudeme se zlobit na druhého, že si myslí něco jiného. Ano, přesně, tak souhlasím. Honzo, takže prosím. Dobrou noc i tobě, Honzo. Dobrou noc, prosím. Honzo. Dobrou noc, já bych taky chtěl říct, že to, že se v mnoha věcech neshodujeme, my tři, je opravdu dobře a je to ukázka toho, že tohle rádio zatím ještě je svobodný, protože když se pojádáte na mainstream, tak tam všichni kývou jedním směrem, ale my se tady klidně pohádáme mezi sebou, což je fajn, protože každý na to nahlížíme jinak. A do toho posluchači ještě se chvíli. A do toho ještě posluchači a tak dále, což je taky fajn, taky je to bezvadný a nakonec se třeba i po nějaký době diskuze dopracujeme k věcem, ve kterých se shodneme. To znamená, určitě. Že to je velmi dobrá věc na diskuzi. Ano. Že tři lidé, kteří mývají třeba často názory a východiska dost odlišný, tak po nějaký době ty diskuze se na pár věcech shodnou, což je bezvadný a takováhle diskuze, když by byla celonárodní a z toho i vyplynula jakási národní jednota a většina, že by rozhodla tak či onak ve svůj prospěch, to znamená ve prospěch občanů České republiky, tak to je, myslím, přesně to, co si přeje jak Pavel Hlávka, tak Milan Vidlák, tak i já. Tak dobrou noc vám všem. Tak jo, dobrou. Mějte se krásně, dobrou noc a zase za 14 dní tady s hostama, který tu byli dnes. Mějte se krásně,
Dobrou noc, nashledanou. A pustíme tam jednu písničku od kapely G-Spot, Honzy Piroutka, kterou jsme tam měli pustit a vůbec se na ní nedostalo. Takže teď tam ještě i nakonec pustím. Mějte se krásně. Umíka živá, nakoupí gladioli, ovoří.